Dobrý večer. Krásný večer vám přejeme. Dneska je de facto 1. dubna, aspoň pro nás tady. Zdravíme vás tady s Janou za Dajánu, za zvukové lázně a jsme moc rádi, že jste dneska dorazili, respektive, že jste mohli dorazit. Vesmír si opravdu z nás udělal apríla, když jsme si dovolili dát 1. dubna tuhle přednášku, ale ono je s tou kvantovou fyzikou všecko trošku jinak, že jo, takže nakonec. Tím, že je to odloženo o nějaký čas, možná o to budou zajímavější otázky, událo se spousta událostí a já se moc těším, že si budeme moc tady popovídat zase o kvantové fyzice a o otázkách bytí, tak se jmenuje dnešní přednáška. A já už s velkou radostí zvu na pódium profesora Jana Raka. Já tě asi hnedka usadím tady na tvoje místo. Tvůj čas přijde, protože, jak jste, předpokládám, už většina zvyklí, každou přednášku nebo besedu, každé setkání uvádíme hudbou. Dneska, v tomhle zvláštním čase, kde není občerstvení tady, takové vždycky bývá výborné, většinou tamhle od ty paní uprostřed tady sedí, Peťa Slabá, musím to říct, skvělá kuchařka, tak na to si budeme muset počkat na příště a dneska vás občerstvíme hudbou. Nejen hudbou, také obrazem a samozřejmě potom také slovem, ale ta hudba je podle nás zásadní, takže se tomu nebraňte, musím teda říct, ani vy u těch monitorů a mobilů, až to budete sledovat, nepřepínejte to, zkuste si to užít, i když ten zvuk samozřejmě je trošku zkreslený, ale myslím si, že na to přijde řeč, že rozumem se úplně tyhle věci, o kterých se budeme bavit, nedají uchopit. Naopak, když se ponoříme trošku hlouběji do sebe, trošku si to vědomí rozšíříme, tak tam jsou pak ty věci celkem zřejmé. Takže si dovolte i dneska, teď na začátek, uvolnit se, spočinout. Každý jsme přišli od někud jinud, jsme ještě rozběhli, ještě furt se nám něco v hlavě motá a převrací. Tak si dovolme teďka chvilku nic nedělat a jenom vnímat ten zvuk, který tady budeme vytvářet na nástroje, jako jsou Pythagorův monochord, sandram, zvukové vlny, dešťový sloup, sancula jako první zazněla, pištělka, uvidíme ještě, jestli něco přijde do hry. Takže já už poprosím Janičku, aby se chopila nástroje. A vy si klidně zavřete oči, protože to, co se tady bude dít vizuálně, není vůbec důležité a zajímavé. Nakonec pak se na to můžete podívat třeba na videu, o co jste přišli, zjistíte, že o nic. A jenom volně dýchejte. Nádech, výdech a zkuste se skoncentrovat na tenhle prostor, na to téma, které nás čeká, sami na sebe. A nechte vše plynout.
Thank you.
uvažoval. Děkuju. Děkuju, že jste spočinuli s námi. Ty nástroje jsou opravdu léčivé a většina z nich je prověřena tisíci lety, tak jako ten monochord Pythagorův a další. A připomeňte, ještě na konci vám chci říct dvě důležité věci, kdybych zapomněl. Dvě důležité věci. Já bych považoval zahájení večera za platné a vlastně byl to takový úvod do kvantové fyziky. Myslím, že jste mohli krásně se procházet paralelními vesmíry a plout po časové ose dopředu či dozadu. Myslím, že jako základ máme splněn. A já už teďka přeběhnu tedy k Honzovi, abychom se mohli pustit do toho tématu, který dneska je. Ty jsi mě ptal, o čem dneska budeme mluvit. Kvantová fyzika a... A podstata pití. Jak kdo chce. Já jsem, děkuji teda mnohokrát, jsem ohromně šťastný, že vás moje názory zajímají, že jste se všichni dostavili. A když jsme začali hovořit na to, na jaké téma dneska se povede diskuze, tak mě překvapilo právě, že ta kvantová fyzika a podstata pití, jo, s těma otázkama opravdu nějak nesouvisí, jo, tady jaký je rozdíl mezi snem a to pití tam vůbec nevidím. Jako, jo. No, tak do toho se pustí. No, polož si otázku a odpověz. No, já se snažím, no jasně, dobře. Tak jo, tak než se pustíme do těch otázek, tak asi já bych měl pronést nějaký pár slov na úvod, jo. No já jsem se tě chtěl zeptat, jak se máš, ale to jsem udělal s Honzou Vojáčkem a už jsem se nedostal ke slovu, tak... Ale bylo to dobrý, jo. Takže jak se máš? No tak já sám skvěle, samozřejmě, a kdyby jsem se chtěl jako vrátit k tomu tématu trochu, tak... Dobře, budeme mluvit o podstatě bytí a ne pití, dobře, no. Bytí s tvrdým i. Tak chtěl jsem říct, že to téma se vlastně týká ta, já tady nevystupuji jako kvantový fyzik, jako abych reprezentoval kvantovou fyziku jako takovou, to bychom si mohli udělat přednášku někde na univerzitě a podobně. Co jsem chtěl říct, pro mě vlastně o co jde, co pro mě reprezentuje poznání z té fyziky a vědy obecně. Já se domnívám, že moderní věda, jako taková bych řekl v úvozovkách, ta mainstreamová se vlastně opírá o to, že vědecké poznatky a věda samotná nahrazuje cosi jako náboženství, ale z toho vědeckého poznání se vlastně, nebo v tom nikdy nebyl takový ten, dalo by se říct, etický rozměr a morálka, jo. Kdežto, a teďka jde o to, jakým způsobem vlastně to moderní poznání jako se prolíná do toho života nás, jako bych řekl, obyčejných lidí. A kvantová fyzika nás samozřejmě přivedla jakoby na hranici toho, jakým způsobem vnímáme svět kolem nás klasicky, jo. Klasicky znamená, že to, co my vidíme kolem sebe, tu realitu, jak vnímáme pomocí smyslů, orgánů, sluchu, čichu, zraku a podobně, tak z toho se nám v hlavě skládá jakýsi holografický obraz toho, co je. Jo? A teďka je otázka je, jak, do jaký míry vlastně tato interpretace reality, tak jak ji vnímáme, je se jakoby odráží v tom, v té skutečné ontologické podstatě, co to skutečně to bytí je v ontologické podstatě, znamená, co, jako z čeho to vyvěrá. Jo. A teďka objevy kvantové fyziky na začátku 20. století, už je to hodně dlouho, tak vlastně dospělo se jako k závěru, že klasický pohled, nebo ta kvantová fyzika nabourala ten klasický pohled ve smyslu, že to, co vlastně vidíme, není nezávislé na tom, jakým způsobem vlastně o tom, jakým způsobem to vnímáme. To znamená, že já jako subjekt
pozoruju objekt, to je klasické vnímání, že ta objektivní realita existuje nezávisle na tom, kdo a jaký pozoruje, jo? A že je prostě na vědomí nezávislá. V podstatě samozřejmě to jde do důsledku až k tomu, jestli je prvotní hmota a z hmoty se nějakou náhodou vyvine vědomí, který to pak zpátky tu hmotnou realitu může pozorovat. A ta kvantová fyzika tenhle klasický pohled vlastně nabourala v tom smyslu, že to, co pozoruje tu hmotu, jo, tak vlastně pozoruje svým způsobem i samo sebe, a tudíž, že to jedno od druhého nejde oddělit. Takže kvantová fyzika vlastně přinesla spoustu otázek týkajících se samotné podstaty bytí, teda bytí. Jo. A já jsem moc rád, že tady mezi náma vidím přítele kolegu Williama Poltikoviče, který se zabývá jako různými věcmi, ale také vlastně filozofií smrti, že jo, která vychází z buddhismu. A tady samozřejmě teď už mluvím o svých osobních názorech a toto je mi obrovsky sympatické, jak i v tom, že když vlastně se člověk do toho opravdu vnoří, tak zjistí, že ta otázka smrti vlastně je možná jedna z nejdůležitějších otázek v životě, protože každý tak nějak intuitivně tuší, že my teď můžeme tady se bavit o rovnicích, kvantové fyzice, podobně, o různých názorech, ale víceméně přijde okamžik v životě každého, kdy se s tou pravdou jakoby setká tváří v tvář, jestli mi rozumíte. Jo? Takže si myslím, že tato otázka, která u nás je tak v západní civilizaci, je tak trošku tabuizovaná, jo? Tak si myslím, že právě na nejvýš podstatná. No a teďka s tím, co se týče toho vnímání té reality právě, tak ta fyzika mě osobně dovedla k tomu, že vlastně ty pohledy právě z různých jakoby úhlů, to, co třeba tvrdí ten buddhismus nebo tantra nebo prostě mystický učení a podobně, tak se vlastně s tou kvantovou fyzikou úžasně potkávají. To je prostě ohromný zjištění, na který jsem nepřišel já jakoby originálně. To zjistilo spoustu prostě lidí už na začátku, kdy se kvantová fyzika jakoby tvořila, vzniknul dokonce pojem kvantový mysticismus a v tomto směru jako bylo spousta těch otců, my tomu říkáme otcové zakladatelé, ty věhlasní fyzici, kteří dostali i Nobelovy ceny, kteří se podíleli na objevování té úžasné struktury reality pomocí kvantové fyziky, tak ty všichni byli svým způsobem do těchto úvah kvantového mysticismu zapojení. Tady je samozřejmě, když bych teďka přeskočil hodně, tak vlastně celé se to opírá o to, ta kvantová fyzika nás vlastně staví před na nejvíc důležitou otázku, co je to vědomí, že jo? Jakým způsobem vlastně, jestliže v těch experimentech jasně vidíme, že vědomí pozorovatele je zapojeno do tvorby té reality, tak otázka je, co to vlastně to vědomí je. A to samozřejmě jako z nás vědců nikdo neví nebo nedokáže říct. Je o tom spoustu samozřejmě teorií a podobně. Jedním, co jako lidé, co mě nejvíc ovlivnili, tak je Roger Penrose, který má zajímavou teorii vědomí, a hlavně David Bohm, který vlastně přišel s tím, že to byl taky jeden jako z hlavních jako světoznámých fyziků v oblasti kvantové, jako v té oblasti kvantové fyziky, který přišel s tím, že je spoustu jakových vědeckých poznatků, které vedou k tomu, že vlastně to, jakým způsobem vnímáme ten vesmír, tak je vlastně to vědomí vytváří jakýsi hologram, který my pozorujeme. A teďka, jestli by vás to zajímalo, můžeme se bavit trochu o techničtějších jakoby detailech, ale jako zdá se, že ve srovnání například s umělou inteligencí, která nám dává obrovský vhled teďka do toho, jakým způsobem vědomí může fungovat, jo, tak se zdá, že ty stroje, aspoň teda spousta lidí tomu věří, já osobně taky, nebudou mít možná nikdy ani v budoucnu schopnost vytvářet jako ten holografický obraz. Jo? Protože ta umělá inteligence funguje na principu vlastně tak, jak funguje náš mozek a myšlení. Jo? Mozek je vlastně výpočetní jednotka, jo? Která
vypočítává úplně přesně jako ty algoritmy umělé inteligence, co pozorujem, a vlastně vypočítává jakoby vstupy do toho holografického obrazu vesmíru. Ale ten počítač to dělá vlastně jakoby, záleží jakoby na tý, v jakých dimenzích se na to díváte. Když vezmete počítač, tak na vstupu toho algoritmu jsou nějaké jedničky a nuly, jo? A na výstupu jsou zase jedničky a nuly. Ale když vezmete mozek jako ten samý počítač, tak na začátku, na vstupu, jo, si my myslíme klasicky, že pozorujeme něco, třeba jablko, jo, a v mozku se nám vytvoří mentální obraz jablka, jo. Ale ve skutečnosti pozorujete jedničky a nuly, mozek to přetransformuje a vytvoří mentální obraz jablka, jo. A přesně tak funguje ta umělá inteligence, protože ta vidí na začátku jedničky a nuly a dojde k rozhodnutí, že třeba napíše slovo jablko, jo. Jenže mozek ještě k tomu vytvoří ten mentální obraz toho jablka, jestli mi rozumíte, jo. Takže to jsou fascinující otázky, prostě, co to vlastně vědomí je, a domnívám se, že v současné době se dostáváme do zajímavé fáze jakoby přechodu porozumění, jakým způsobem funguje myšlení, protože ten rozvoj v oboru umělé inteligence si myslím, že dosahuje jako překotné rychlosti, až se někdy domnívám, že je to, nebo spousta lidí se domnívá, že vlastně ten význam tohoto objevu může být třeba i nebezpečnější než objev jaderné zbraně. Jo? Takže to je fascinující. No? Takže já nevím, jak ty to vidíš, jestli bychom, to bylo tak na úvod zhruba. No, napadlo mě, ještě jsem... vidím Simonu Babčákovou tady, že? Ahojky. Tady je tolik známých krásných lidí a neznámých krásných taky, takže s kým jsme se nepozdravili osobně, tak se dopozdravíme potom. Napadlo mě v souvislosti, co jsi říkal, že jsem včera někde zahlídnul, že v CERNu chystají nějaký nový projekt za asi bambilion peněz, nejdražší vůbec nějaký vědecký pracoviště. A když jsme se spolu bavili, tak ty jsi říkal, že vlastně oni se jako věda, jako mainstreamová, vyhýbá tomu vědomí. Máš pocit, že to někam může vést? No, já to nechci jakoby hodnotit. Otázka prostě je, jestli prostě k tomu cernskému vývoji, tak je to tak, že když se postavil ten velký hadronový urychlovač, jo, tak ten měl to fyzikální nasměrování toho, co se chce na tom urychlovači objevit, tak se týkalo toho Higgs bozonu, jo, a objevení supersymetrií, které by mohly podpořit jakoby teorii strun, jestli někdo vás je s tím trochu familiární. A třetí takový úmysl byl objevit kandidáty částic, které by mohly tvořit temnou hmotu, jo. Protože temná hmota je hypotéza, která říká o tom, že vlastně náš vesmír je z 96% tvořen temnou hmotou a temnou energií a jenom 4% jsou jakoby hmota, tu, kterou se setkáváme jakoby dnes a denně. A to už tak trochu jakoby dokresluje ten jakoby fakt těchto jakoby výzkumných projektů, že jestliže dospějeme k tomu, že jenom 4%, a já to jako nekritizuju, aby se to pak někde neobjevilo a zase se snese snůžka jako kritických komentářů. No, vaš no. Slova samozřejmě. No, lidi, já vážím samozřejmě. Aby nás třeba nesmazali, že jo? Ne, no, to je taky, pozor na to. Taky zajímavý téma. Ale když se dostaneme, tak ty 4% toho vlastně, toho viditelného vesmíru, jo, tak je vlastně ta věda vlastně se zabývá něčím, co se jakoby běžného života víceméně vůbec nedotýká. Rozumíte, jenom 4% vesmíru je to, s čím se setkáváme, 96% je neviditelný. Jo. No a teďka to je samozřejmě obrovský obšírný téma. Jo. Ta temná hmota, ta hypotéza temné hmoty vznikla z pozorování a ta je právě
obrovský rozdíl, a možná se k tomu ještě dostaneme, co jsou fakta, jo, co se jakoby pozoruje a co je interpretace. Jo. Takže co se pozorovalo v astrofyzice je to, že velké vzdálené galaxie, jejich spirální ramena se otáčejí rychleji, než by se čekalo na základě Newtonovy nebo Einsteinovy teorie gravitace. Jo? Ty hvězdy, co jsou na periferii těch spirálních galaxií, tak se jakoby obíhají kolem centra té galaxie rychleji, mnohem rychleji, než jak než vyplývá z toho, že když vidíme, pozorujeme ty hvězdy, co tam jsou, z toho můžeme zhruba vypočítat, jaký mají jako gravitační působení, a z toho nám pak vyjde, že čím je ta hvězda dál, tak by měla se pohybovat pomalej. Rozumíte, jo? A to byl velké, jakoby to byla záhada, která se dala interpretovat různými způsoby, například, že v těch vzdálených galaxiích zákony fyzikální platí trochu jinak, že gravitace působí jinak, než se čekala podobně, ale zvítězila hypotéza, a což je obrovsky zajímavý proces, protože já všude říkám, že pravda se nějak vlastně tvoří jakýmsi konsenzuální prostě dohoda, jo? Tak tady taky. Došlo k tomu, že zvítězil model temné hmoty, který tvrdí, že v centru nebo v těch galaxiích nějakým způsobem se je rozprostřena temná hmota, která není vidět, která zvyšuje to gravitační působení a tudíž jakoby urychluje ty orbitální rychlosti. Jo. To je jako, no. A teďka ta hypotéza, jo, to je prostě jedna z hypotéz, ale v té vědecké komunitě se ujala jako centrální mainstreamová hypotéza a v podstatě všechny ostatní hypotézy se teď považují jakoby za já nevím, nepřijatelný, jo, dejme tomu. Jenže ta hypotéza temné hmoty právě, my jsme kvůli tomu postavili, nebo kvůli tomu taky se stavil ten velký hadronový urychlovač a po kolika, už je to více jak 10 let samozřejmě, a žádné kandidáty jako temné hmoty se nenašly, takže to zůstává neustále otevřená otázka. A samozřejmě dobrá otázka je, jestli by se nainvestovaly další stovky nebo desítky miliard eur a postavil se ještě větší urychlovač, tak je šance, že by se třeba tam kandidáty superstrun nebo supersymetrických částic nebo ty částice temné hmoty našly. Já se osobně jako nemám na to jako vyhraněný názor, hlavně kvůli tomu, že se to natáčí, ale řekl bych, že pravděpodobnost, jo, že když se postaví třeba 10x větší urychlovat, že se tam jako tyhle otázky vyřeší, tak bych řekl, že prostě není příliš velká. Jo. Ale souvisí to, ale nic proti, samozřejmě, jako myslím si, že je správný, že se podporuje základní výzkum, o kterým se neví. Samozřejmě, to je o tom, co to vlastně je věda, že jo? Věda je o tom, že se musí nějaká hypotéza zkusit prostě potvrdit nebo vyvrátit, takže to jako otázka je, prostě trochu jiná otázka je za jakou cenu, prostě jak velký investice a jaký, prostě to samozřejmě si myslím, že bude ještě velká diskuze kolem toho projektu v CERNu, jo. Takhle, no. Jo, no, mě napadá, nevím, údajně to říkal Einstein, že věda bude vždycky až za Bohem, to teprve zkoumá, takže ta jako je vždycky jako pozadu. Ty jsi vědec a sedíš nebo seděl denně u monitoru a zkoumal jsi to přímo v tom CERNu, ty částice a protony, neutrony. Myslíš, že se to dá, ta kvantová fyzika obecně, pochopit rozumem? Jde to jako, teď jsi říkal o tom vesmíru, že známe 4%, nebo 4% jsou nám jako, jsou jakoby projevený. Kolika procentama mozku my fungujeme? 4, 5, 8, do 10 možná. Dá se to tím rozumem vůbec pojmout? No, já si myslím právě to, co já vlastně se snažím jakoby prezentovat, je názor, jo, že vlastně věda reprezentuje racionální poznání a práci jakoby s fakty, jo. A že vlastně tohleto racionální poznání má svoje limity, jo, a ty vycházejí prostě
jako jak z matematiky, tak z té fyziky a hlavně tam je vidět prostě ta práce s faktama nebo s pravdou, jo, tam je prostě obrovský důležitý si uvědomit a s tím samozřejmě spousta mých kolegů nikdy nemůže souhlasit, jo, že vlastně žádná absolutní pravda, nebo že absolutní pravda je jakási iluze, jo. A to je právě vidět i na těch, v tom CERNu, jo, jsem si to užil opravdu doslova do písmene, když jsem, tam je vidět, když se pracuje na experimentech, jejichž výsledky nikdo předtím nikdy nemohl vidět, jo. Když se postavil urychlovač, který v té době, nebo ještě pořád vlastně generoval srážky na nejvyšších dosažených energií, kdy, jak se lidstvu kdy podařilo dosáhnout, jo, tak bylo jasný, že to, až se začneme ty srážky studovat, tak v tom okamžiku budeme studovat něco, co nikdo nikdy před náma vidět nemohl. Jo. Takže v tom okamžiku vlastně to, co tam objevíme a jakým způsobem to budeme interpretovat, zůstává naprosto otevřená otázka. Jo. A takhle si myslím, že funguje to vědomí vždycky, jo? Vždy, že začne se dívat na nějaký proces, který mu prostě vůbec jakoby nerozumí nebo neví se, co to, jak se to bude chovat. Jo? A pak se na to začnou ty lidi, vědci, kolegové, že jo, dívat a vytvářet hypotézy, teorie. Jo? A tím vlastně se formuje, tím se vlastně tvaruje ta realita, jo? Protože se vytváří hypotéza, interpretace toho, co se, to je obrovsky důležitý, vy něco pozorujete, jo? Ale to, co si myslíte, že to je všechno jenom interpretace. Jo? Váš mozek, když se podívá na tenhle ten stolek, jo? Tak potřebuje prostě to, co si zřejmě měl na mysli, nepatrný množství, potřebuje prostě jenom pár bitů informace, a zbytek, to, že vidím stůl, jako dotvoří ten mozek sám. Jo? To vůbec není, že by já jsem se podíval, zkoumal tady dřevo, jak je to vysoký, široký, tohle to by mi trvalo 4 hodiny, než bych to zanalyzoval a došel bych k závěru, že je to stůl. Mozek potřebuje prostě 2-3 pixely a má to. A je to stůl a pracuje se všema jeho fyzikálníma vlastnostma, jak je tvrdý, jakou má hustotu, já nevím, co všechno. Jo? Takže takhle je to vždycky. A teďka v tom CERNu vlastně my tím, že jakým způsobem se interpretuje to, co se tam pozoruje, tak se vlastně vytváří model toho, co se děje. Jo? A teďka vy si řeknete, když to ale přeci, jako když já se podívám kolem sebe, jo, tak ty zákony nebo přeci to, co bych já, kdybych to jako vzal do důsledku, jak by znamenalo, že všechno, co my pozorujeme, je jakási taková dohoda, na čem jsme se shodli, že jo? No a přesně tak to ale je, jo? Protože například, když vezmu nějaký předmět, pustím ho, tak se všichni shodneme, že poletí dolů, že jo? A teďka, kdybyste řekli, no a když je to jenom nějaká dohoda, tak proč, když to ty nepustíš, proč to letí nahoru, že jo? Jo, jasně, letí to nahoru, když se chce, jako kdyby se našla dostatečné množství pozorovatelů, který by s tím byli OK, jakoby, jo, tak to nahoru poletí. To je prostě to, že my nejsme schopní, nebo ani já samozřejmě nejsem schopen ohýbat jakoby fyzikální zákony tady jakoby na jevišti, to bych byl kouzelník, že jo, kdybych to dokázal. To nejsem, ale to, že to nejsme schopní, je proto, že vaše subjektivní vesmíry, který vy pozorujete, tak fungujou v superpozici s mým vesmírem a tudíž my všichni rozhodujeme o tom, jak ty fyzikální zákony budou fungovat. Rozumíte? Pravda, jo, pravda. Co to je pravda? Pravda je pojítko mezi námi, které spojuje naše vesmíry tak, aby jsme spolu vůbec mohli koexistovat, komunikovat a vnímat stejnou realitu. To je pravda, jo? Ale ta pravda je prostě námi vytvořená. To vždycky říkám na tom příkladě dítěte, když se narodí, tak to, tuhle tu, jakoby ten matrix, jo? Tu informační mřížku ještě nemá tak utvořenou, proto pro dítě fyzikální zákony rozhodně neplatí tak, jako pro nás, pro dospělí. A teďka někdo řekne, no jo, ale když já nechám to děcko líst po podlaze, tak přijde ke zdi, narazí do ní a neprojde tou zdí, že jo? Jo? Ale to je jenom proto, že to děcko pozoruju já,
Jo? A v mý realitě to možný není, ale v té realitě toho děcka to je úplně přirozený, že to touzdí projde, podívá se, vrátí se zpátky, protože to, jí, to děcko, ta nesprogramovaná, ještě tolik nenaprogramovaná mysl to prostě vnímá jinak a tudíž ty informační, ty uzly, ty, které pak nám pomáhají utvářet a chápat, helejte, ještě jsem chtěl říct, to jsem zapomněl na začátku, jo, že ta králičí nora, jo, je nekonečně hluboká a já si uvědomuji vždycky, že záleží na tom, jak hluboko se do ní ponoříte. A teďka, když se, já mám tu tendenci, že se ponořím rovnou někam a samozřejmě pak je těžký pro ty ostatní, pak jako cítím, že si každý může, no to je přeci blázen, že co to tady plácá za blbosti, že jo, ale to je prostě jenom ta úroveň toho vnoření, jo, takže když jsme se vrátili trošku na tu vyšší úroveň, tak si myslím, že ten cernský experiment bude úspěšný, no. Dobře, z nory zpátky na zem. Já jsem se na to ptal i z toho důvodu, že pro mě si představit ty věci, jako že tohle je nehmotný a skleničkou projdu prstem, bylo hodně těžký, ale vím, že ve stavech nějakého rozšířeného vědomí to je naprosto jasný, zřejmý, protože tam jsem si to prožil. A tam vím, jako jak to je. Jasně, no a hlavně myslím si, že já už jsem to několikrát říkal, že ten, jako viděli jste film Matrix, že jo, ten, jako ten film je geniální, jo, a myslím si, že má to několik aspektů. Jeden aspekt, čemu jsem dospěl jako nedávno, že ten Matrix teda skutečně existuje, jo. Vidíte to taky? Jo, no. A za druhý, že to s náma myslí dobře, jo? Že to není nic špatného, jako v tom filmu to někdy vypadá jako negativně, ale to, že to není nic špatného, usuzuju z toho, že sám o sobě natočil trilogii, že jo? Kdyby, jinak by to, jo, rozumím, jasně, takže to znamená, že nechce, ten úmyslem toho Matrixu není, aby jsme zůstali prostě uzavřený a spali dál, jo, jako, takže to je dobrá zpráva, no. A ten, a funguje to a je to vidět prostě, jako když, já tomu říkám někdy taky trochu jakoby makroskopická kvantová fyzika, jo, ale to už bychom se dostávali trochu do, nechci se jako dostávat moc do detailu, jo, tak ale když pozorujete, jakým způsobem realita kolem vás, jakým se tvoří, tak se vlastně snadno a velmi rychle dostanete jakoby do takového toho přesahu, jako se spiritualitou, jo. A to jsem ještě chtěl říct na začátku, když jsem tady jako ocenil přítomnost Williama, že vlastně já bych řekl, že mainstreamová, jako taková ta standardní, jako to, co se považuje za dokázaný a podobně, tak tahle ta věda se hodně opírá o katolický pohled, jakoby ta religioz, ta náboženská religionizita, jak se jmenuje? Religiozita. Pochází vlastně z toho, jak bych řekl, křesťanského podhoubí. Jo. Třeba velký třesk, jo, teorie velkého třesku, tak vlastně se opírá, nebo je tak, já bych řekl, bych částečně rozhodně podporovaná tím, že spousta vědců, který, jako významných vědců, který se na této teorii podíleli, tak současně jsou věřící a ten biblický narrativ, jo, o tom, že jak to bylo nejdřív, bylo světlo, pak se rozdělilo, že země voda a takový v tom, v knize Genesis a takový, tak vlastně to podporuje ta teorie velkého třesku taky, že nejdřív byla nějaká singularita nebo nic, předtím nic nebylo a pak to všechno třasklo, vybouchlo, rozpínalo se to nějakou nasvětelnou rychlostí, až to prostě vychladlo. O tom by se dalo povídat prostě přednášky na hodiny a hodiny, ale chtěl jsem říct právě, že co je taky podstatná součást mého sdělení, je to, že otevřený člověk, když se díváte otevřeně na to, co se kolem vás děje,
tak byste měli být schopni otevřít diskuzi jakoukoliv víru, cokoliv, o co se v životě opíráte, tak byste měli být ochotni to podrobit kritickému myšlení, otevření jako a diskutovat, nebo sami v sobě otevřít možnost, že to, čemu věříte, je prostě blbost. Jo? A to je rozdíl mezi, to už jsem tak několikrát říkal, mezi skeptickým a kritickým myšlením, jo? Že skeptický myšlení si vytvoří jakousi nějakou platformu světonázoru, o kterých se prostě nedebatuje. Jo? A to, co s tím souhlasí, tak to je v pořádku, a to, co s tím nesouhlasí, tak je hereze, jo? Upálit. Jo? Ale kritický myšlení je to, že já taky něčemu věřím, proto tady jsem, ale jsem ochoten, nebo měl bych být ochoten, myslím si, že jsem ochoten o jakýkoliv pravdě týkající se čehokoliv, kvantové fyziky, toho, že stolem neprostrčím ruku a podobně, tak jakýkoliv pravdy jsem ochoten se toho eventuálně vzdát. Jo? Neříkám, že musíte, ale eventuálně, když někdo přesvědčí, že to je jinak, tak bych měl být ochoten se toho vzdát. Mě nedávno manželka přišla, Blanička tady přišla s citátem Alberta Einsteina, jo? Že našla to někde, že největší nepřítel pravdy je slepá víra v autoritu. Jo? Rozumíte mi, že když někdo něco říká, nějaká autorita, jako já například, a slepě byste tomu věřili, to je největší nepřítel pravdy, rozumíte? Ten otevřená mysl znamená, že jsem ochoten zpochybnit jakoukoliv pravdu, na který stojí můj světonázor a moje vnímání toho, co kolem sebe vidím. Jo. To je důležitý a pak jsem taky nedávno filozofoval nad otázkou té makroskopické kvantové jakoby fyziky, co to znamená, že vy vlastně pozorujete život kolem sebe a teďka, co to vlastně znamená, že se nám dějou události takový a makový, co to vlastně znamená, že někoho potkám, ten mi něco řekne a ve mně to zbudí takový a makový emoce, že jo? Co to vlastně znamená, napadlo vás to někdy, jako jak se to tvoří, my říkáme, jako tady v té kvantové fyzice, že tu realitu si vytváříme sami, ale co to znamená skutečně pragmaticky, jo? To podle mýho názoru pragmaticky znamená to, že všechny věci a události a osoby a příběhy, se kterými se v životě setkáváte, jo, tak se dějou proto, aby konfrontovali ve vaší mysli to, čemu věříte, jestli tomu doopravdy věříte. Rozumíte? Konfrontuje to ve vás, jestli to, čemu si myslíte, že věříte, doopravdy věříte, jo. To je jediný smysl toho, proč se to tady děje všechno. Jo? Protože dospějete k názoru, že něčemu věříte, jo? Tak se vytvoří víceméně okamžitě situace, která vás postaví do té situace tak, abyste se teda rozhodli, a opravdu tomu věříte, že to takhle funguje, rozumíte? Jo? Takže tak, no. Takže to je, už se blíží tomu, zrcadlení a odraz odrazu a odraz odrazu odrazu a tak. No a to už bychom se dostali zase trochu hloubš, jako do té králičí nory. Tady jsem taky narazil právě na jednu otázku, no. Která se toho týkala, jo. Čti. No, jestli si to tady někde to... No. Tady byla někde otázka týkající se existence zla, jo. Jo, to tady bylo, no. To je jedno, prostě. Je na zemi vždy 50-50 dobro a zlo? No. Může se stát, že nastane 100% dobro? A pane profesore, jak vnímáte existenci zla? No, přesně. No. Je nedílnou součástí absolutního vědomí, nebo jde o konstrukt existující pouze v hmotném světě? No, a přesně to si myslím, že se týká té debaty, kterou jsme teďka tady vedli, co vlastně je zlo, jo? Víceméně, když nad tím budete přemýšlet, tak zjistíte, že víceméně je to samé,
jako s pravdou. Jo? Pravda je taky jako nějaká dohoda, je to konstrukt, myšlenkový konstrukt. Tohle to všechno je myšlenkový konstrukt, který my si vytváříme, aby jsme mohli vnímat realitu tak, jak ji vnímáme. A teďka to je to právě vidět i na tom pokroku té umělé inteligence, jako myšlenkový konstrukt. Jo? Ta umělá inteligence vlastně popisuje tu jednu, minimálně jednu dimenzi vědomí, a to je myšlení. Jo? To, co vy kolem sebe vnímáte, jo, tak to je konstrukt myšlení, to je myšlenkový konstrukt, doslova do písmeny. Jo? Když, a ten myšlenkový konstrukt se dá prostě ovlivňovat a měnit. Jo? A teďka, jak je to s tím zlem? Jo? Vlastně já, když jako připustíme to, že pravda je spíš pojítko nějaký, že, a že žádná absolutní pravda jako nemá tak jako i úplně smysl. Víte, s tou absolutní pravdou je to zase trošku jiná debata týkající se jakoby rozdílu mezi matematikou a fyzikou. Jo? Že ve fyzice jako se dá přistoupit na to, že vlastně my jakoby ty fakta i tu realitu nějakým způsobem spolu vytváříme, já bych řekl vytváříme, jo. Kdežto v matematice existuje jako i ten platonský pohled, že například čísla existují nezávisle na tom našem vědomí a že my čísla, jakoby matematiku, skutečně objevujeme. Jo? Čísla jakoby existují nezávisle na tom vědomí a to je právě to, co říkám, to je to pojítko. Jo? Ta matematika nám, ten platonský svět idejí, ten nám umožňuje jakoby vytvářet nebo snít ten sen společně, jestli mi rozumíte. Jo? To je, jakoby tam by se dalo jako trošku vystupovat nebo hovořit o nějakých pojmech jakoby absolutní pravda, jako ve smyslu matematiky. Jo? Prostě ta matematika vytváří určitý rámec, v jehož jakoby pro dimenzích my se můžeme pohybovat jakoby společně, ale ta fyzikální realita toto omezení jakoby nemá. Tam se to skutečně vytváří tím myšlenkovým konstruktem, který se opírá o matematiku a pak jsme všichni happy, protože spolu můžeme komunikovat. Jo? Ale to zlo, teďka když se podíváte na tu otázku zla, tak co to je zlo? Jo? Stejným způsobem vlastně dojdete k tomu, že i to zlo, dobro i zlo, a já vím, že to už pak vypadá hodně jakoby divně, jo? Já vím, že je to dost hluboko, jo, v té králičí noře, ale vy se na to můžete dívat taky jako na myšlenkový konstrukt. Jo? To, co je, to, co připadá dobrý třeba, jako, nebo řekněme, to, co připadá v pořádku normálnímu člověku, tak třeba vegetariánům už připadá jako zlo, jo? Nebo to, co na západě je v pořádku, tak na východě už není v pořádku a obráceně. Jo? Takže i to zlo vlastně se dá vidět jako nějaký myšlenkový konstrukt a právě v tom pojetí jakoby buddhistickým nebo těch filozofií, které jdou vlastně za tím, co je za tím myšlenkovým konstruktem, tak tam pak vlastně zjistíte, že když se hraje ta existenční hra, jo, my hrajeme takovou hru na existenci, že jo, něco jako si vytváříme, sníme nějaký ten, jakoby tu realitu, tak vlastně ty otázky dobra a zla jsou prostě jakýsi rozštěpení jednoty, duality, že prostě se něco děje. Tak já k tomu vytvořím dva póly, že jo, rozštěpím to na kladný a záporný a tím pádem mi vzniká jakoby bipolární, duální vidění, že něco je dobrý, něco je špatný, ale prostě je to taky myšlenkový konstrukt a dá se to vidět krásně v okamžiku, kdy se třeba v meditaci a tak dostáváte za to myšlení, jako když se to myšlení jako oprostí a uvědomíte si, že vlastně všechno, co se děje proto, aby se zjistilo, jestli to, čemu věřím, opravdu věřím. Jo? Tak jak to může být zlo? Já vím, že pak řeknou lidi, no jo, a tam ten umřel, nebo Hitler, že jo, tak já, jasně, jo. Ale když se na to podíváte opravdu z toho centra, z toho zdroje, odkud se to tvoří všechno, tak zjistíte prostě, že jsou to všechno příběhy, které vám mají nějakým způsobem sloužit k tomu, aby se zjistilo, jestli se tomu opravdu věří. Tomu, co se myslí, že se věří. No, přijde mně to, že to dneska čím dál víc je zjevnější, jak žijeme v takové nějaké době paradoxu, že
to, když se ponoříš trošku do ty nory, že to je vlastně jedno. No. Že to je to též. Já se domnívám, že je to prostě, že hrajem, je to taková hra, jako mně to připadne jakoby nejlepší ten pojem, že to je hra nebo kolektivní sen, jo. Teďka já se vůbec nechci pouštět do debaty na téma koronavirus, jo, to mě... To se klidně nepouští, on se někdo zeptá určitě. No jasně, ale myslím si, že je to krásný příklad, jako je to dobrý, zase je to špatně nebo dobře, že jo, tam se, myslím si, že tady na té hře se krásně, asi se to děje právě proto, aby se nám jako otevřeli oči, že jo, že prostě existuje nějaká jako matrixová konstrukce, jo, která třeba někomu vyhovuje, jo, ale na tom je krásně vidět, že je to matrixová konstrukce, že to prostě jako jaký virus, jo. Helejte, no. No jo, ale to ukazuje i to kolektivní vědomí a jak se to může nabourat, kdo by si to kdy představil. No jasně, jde to snadno, záleží prostě a myslím si, že ten dopad, jo, může mít úplně přesně opačný, že si lidi mnohem víc začnou uvědomovat, že vlastně si to nějakým způsobem tvoříme sami, jo? Že se dá vlastně vytvořit jakoby pandemie z ničeho, jo? Jo? Rozumíte? A takže se tady na tom je to krásně, a možná, jestli měl někdo nějaký úmysl, jo, tak pravděpodobně se mohl otočit proti tomu úmyslu, protože se lidi najednou je to krásně vidět, že prostě je to jakýsi myšlenkový konstrukt, že já jsem na začátku tý, a už se k tomu nebudu dál věřit, viděl prostě analýzu a to jsou prostě taky vědecká fakta, jo, že co to je vlastně virus a tam ty věci sami jako se nejsou schopný nebo prostě dohodnout se na tom, jestli je to živej organismus nebo neživej, že jo, je to kousek té RNA molekuly, která je obalená nějakým proteinem a teďka nerozmnožuje se to, jo, nepřijímá to potravu, nevylučuje to potravu, je to inertní vůči jakýmkoliv jako vnějším signálům, jo, a to jsou všechno jakoby atributy, které jsou atributy živého organismu a ty všechny ten virus postrádá, jo, jo. Ani jeden z nich nemá to, že jako se rozmnožuje, on se nerozmnožuje, že jo, to, co se říká, že někde číhá, že jo, ten virus, hlavně na jaře, že jo, protože v zimě asi jako nečíhá, víš? A pak na jaře prostě se vrhne na ty buňky, že jo, a tam, a ty přemluví, aby ho kopírovali, ten virus, rozumím. A tak dál. A tak dál, no. No, což se schválně kamera zabírala někam jinam. Jo, jasně. Což teďka jsi říkal, nebo vlastně docházíme k tomu, že zlo je dobro, dobro je zlo. Jak jsi říkal, všechno je pravda, nic není pravda. Trošku mě to vede k otázce, kterou jsem slyšel od mnoha lidí, kteří volali a psali, kde máš knihu? Protože tohle všechno je pravda, nic není pravda, byl jeden z názvů kapitol. A dál? Hele, s knihou je to tak, že už ji mám napsanou minimálně 5 let, jo. A mám asi 16 verzí od té doby, jo. A rozumíte, to téma není úplně jednoduchý, to souhlasíte asi, že jo, všichni. A je i trochu, bych řekl, řekněme, má i potenciál takový. Víte, mě nedávno napadlo, a když jsem tady poslouchal tu hudbu, tak se mi i zvizualizoval jakoby obraz toho, že když to vědomí jako zůstane neviditelný, jo, tak si ho můžu představit, jako že máte na nějakým poli prostě rozesetý třeba kamínky nebo nějaký objekty, které by jako reprezentovaly nějaké jako individuální bytosti. A v okamžiku, kdy se něco chce jakoby říct, jo, tak ten jeden objekt nebo některý, když se začnou zvedat, tak současně vlastně zvedají ten potenciál jak pozitivní, tak i negativní. To je princip tvoření, jo, že jakmile začne něco se formovat v realitě, jo,
tak se to vždycky začne formovat tak, že se rozdělí neutrální nic na kladnej a záporný. A teďka čím větší je vlastně ta energie toho sdělení nebo toho materializování, tak tím větší je vlastně i ten negativní propad, jestli mi rozumíte, proč mluvím na tohle téma v souvislosti s mojí knihou. Dobře, nebylo by lepší to, co jsem navrhoval, vydat knihu jenom názvu těch kapitol? Tím by to bylo hotový a vlastně vystihující, protože možná se k tomu stejně vrátíš. Ale já jsem překonal jistý jakoby omezení a limity sám v sobě, takže teď bych řekl, jako správně to chápete, bál jsem se to vydat, jo, tu knihu. Jo. A rozhodl jsem se, navázal jsem teď spolupráci s nakladatelstvím a s nějakou paní, která vůbec nerozumí fyzice. Jo. A dohodli jsme se, že právě ona mi bude dělat jako editora, aby jako správně mě korigovala v tom, kdy se jako, já jsem to už několikrát říkal, když se do knížky napíše jedna matematická rovnice, jo, tak klesne její prodej o 25%. Jo. A teďka... Kolik jich tam máš? A teďka otázka na publikum bylo, jaká bude prodejnost, když tam budou 4 rovnice, že jo, rozumím. No, takže to už je teďka jakoby vymyšlený a navíc ta paní nebo slečna mě bude jako kontrolovat, aby se to jako dopsalo včas, takže doufám, že letos už to... Dobře. No, není kam spěchat. Asi. Čas neexistuje. Než to... Jeden z Murphyho zákonů, který mě obrovsky jakoby inspiruje, je to, že každý úkol spotřebuje tolik času, kolik je na něj vymezeno. Jo, jo, jo. A já jsem někde teďka čet takový moto podobný. Když se chceš radovat, tak se raduj. Rozumím. Dobře, než to napíšeš, nebo než to dopíšeš, mám tady otázku. Jakou byste doporučil literaturu, aby laik pochopil principy kvantové fyziky? Jasně, to je, jasně, to je ambiciozní otázka. Tam je, já bych řekl, že kvantová fyzika pochopit nejde ve smyslu, jo? Co říkal třeba Niels Bohr, jo, ten psal někde, že ten, kdo si myslí, že kvantový fyzice rozumí, tak je to jenom tím, že ještě nemá představu o tom, co to jako znamená, ta fyzika. Jo. Takže to je prostě, to je obrovsky zajímavá jako taky úvaha. Já jsem se všiml, že, a sám jsem si tím taky prošel, že když jsem jakoby studoval tyhle otázky fyziky na matfizu, jo, když jsem ještě byl student, jo, tak si pamatuju, že jsem byl obrovsky kritický vůči ostatním jako názorům, protože jsem byl přesvědčený, že jsem jako zhltnul, prostě, že se mi podařilo zintegrovat ty znalosti, rozumíte, složitá matematika a podobně, tak jsem jako myslel, že všemu rozumím. Jo. A právě to je to, že ten systém, jako když ty mladí lidi vlastně nějakým způsobem jako formuje do těch krychliček, jako aby zapadli do toho stroje, že jo, do toho systému, takže právě v těch prvních letech jakoby kor jako není žádný prostor pro nějaký jakoby kritický posuzování toho, co se zjistilo, že jo, nebo co se naučilo, jo. Takže tam je vidět prostě že ta největší právě kritika takových těch myšlenek, jo, třeba když někdo mluví o kvantové fyzice, jako se stává, že chodí lidi prostě a říkají, jak můžeš tohle, jo, že ta kvantová fyzika je přeci, rozumíte, Schrödingerova rovnice se napíše, dají se do toho vlnový funkce a takový, ale tam jde o to, že ta kvantová fyzika skutečně staví na hlavu to klasické vnímání, jo, a že v tom, jak to interpretovat, vlastně by se dalo říct, nemá vůbec nikdo jasno, ani já samozřejmě tím pádem, jo? Ale ty interpretace prostě jenom se zdá, že zbližují různý směry, úhly pohledu, ty, které vycházejí z těch pradávných tradic, prostě orientálního myšlení Tibetu a buddhismu a podobně. Spousta knih byla napsána právě na tohle téma Chopra, že jo, ta taofyziky a podobně, takže to je prostě smysl toho,
toho sdělení, čím já se taky zabývám. Jo? A teďka kniha, která by vám nějak, jakoby, rozumíte, tam je třeba k tomu přistupovat jako k zen buddhismu. Jo? Jako pochopíte podle zen buddhismu, že oni vám řeknou, tak jako, když tomu chcete rozumět, tak nejdřív tleskněte jednou rukou. Že jo? No a teďka vlastně to nejde, že jo? Jednou rukou. A takže to je vlastně, to jsou ty, jak tomu říkají, konány, že jo? Koány. Takže ta kvantová fyzika je ten samý koán, ke kterému se dospěl, ale prostě vědeckou cestou. Jo? Takže pro pochopení jakoby základních, co to je třeba double slit experiment, jak to, že se říká, že delay choice experiment ukazuje, že se vlastně dá měnit minulost, jo? A podobně, tak proto je spousta knih, stačí dát prostě kvantová fyzika. Mně se ohromně líbila kniha Quantum Enigma, to je anglicky, nevím, jestli to někdo přeložil do češtiny, jo. To, jestli teda je tady ten tazatel, jo, ta Quantum Enigma, jedna jako obrovsky dobře napsaná kniha, protože je napsaná pomocí příběhu, jako, takže tam je prostě krásně krystalicky vidět ta absurdita těch výsledků toho kvantového světa, jo. A teďka, jenom abych to dokončil, teďka spousta lidí si řekne, ta kvantová fyzika se týká přeci jenom nějakých mikroskopických částic, někde to, co se zkoumá v tom CERNu, že jo, v laboratořích a podobně, a tak to ale není pravda. Prostě cokoliv kolem vás tady, všechno to, co vy vnímáte, a to je kvantový, to je prostě kvantová fyzika v praxi, takže je to jako otázka, jako kdybyste se někdo zeptal, jakou knihu byste mi doporučil, abych pochopila život. Než předáme slovo... A ani nevím, proč jsem použil ženský rod, to je zajímavé. Mm-hmm. No. možná ještě přijde nějaká odpověď na to. Samozřejmě dáme prostor i vám, divákům, na otázky. Do toho budeme tady vkládat otázky, které přišly mailem a telefonicky, a případně co nás napadne. Já jsem se chtěl zeptat tady na jednu věc, dotaz o slovenčině. Na minuloročnej besedě s Jarkom Duškom jste něšel do témy svobodná vůle tvorby. Povzdychol jste si a takzvaně obrátil list. Mohl byste pohovorit hlbše na tuto tému? No, jasně, svobodná vůle, to je zase právě ten příměr s tou králičí norou, si myslím, záleží na tom, jak se kdo chce ponořit, jo. Jako, když se začne jako příliš hluboko, tak právě uniknou třeba souvislosti a vypadá to pak jako příliš absurdně, jo. Ale ve skutečnosti je fyzika už dávno objevila nebo dospěla k závěru, víte, že čas vlastně je základní charakteristika existence. Jo? Ono se mluví o prostoru, jako že slovo nejdřív, nebo jak třeba v tom Genesis, že jo, jakým způsobem Bůh rozdělil to světlo na vodu a zemi a podobně, ale podle mýho názoru se to prolíná ve všech jakoby filozofiích a hlavně i v moderní vědě, kde se ukazuje, že pojem času je naprosto klíčový k chápání, co ta realita kolem nás je. Jo. A teďka v kvantové fyzice a v teorii relativity, jo, ať už obecní nebo speciální, tak to jsou, jako to jsem možná neříkal, že jo, ta moderní fyzika vlastně stojí a padá s kvantovou fyzikou, s teorií relativity speciální a pak jako s kvantovou fyzikou, která je relativistická, tomu se říká kvantová teorie pole, jo? A s obecnou teorií relativity, která jediná se zabývá gravitací. Jo? No a teďka všechny tyhle ty pilíře moderní vědy, moderní fyziky, jo, tak jsou časově jakoby invariantní. To znamená, že nelze nějakým způsobem zjistit, jakým způsobem, když se, já to vždycky říkám například, představte si, že někdo vezme videokameru a natočí
kulečníkovou kouli na tom kulečníku, jo, když jedna je v klidu a druhá k ní třeba přijede zleva, jo, narazí do té koule, sama se zastaví a ta druhá se rozběhne. Tak když si představíte tenhle ten film a někdo vám ho pustí pospátku, tak nezjistíte, jestli je pospátku nebo jestli jde dopředu nebo dozadu. Jo. A to je ta časová invariance. Všechny zákony v té kvantové fyzice, v kvantové teorii pole, v relativitě a tak jsou časově nezávislí. Prostě nejste schopni rozeznat, jestli ten příběh, co sledujete, jestli jede z čase z minulosti do budoucnosti nebo z budoucnosti do minulosti. Jo? A to až do okamžiku, než se zapojí do hry, co myslíte, která fyzikální jakoby pozorovatelná veličina rozliší směr šipky času. No a ta je co? Entropie, no jasně, správně, je to teplo, jo, ale to teplo se pak dá vlastně přepočítat na entropii. To znamená, že to je to, co se říká, že když rozbiju skleničku, že jo, tak ta se nikdy nesloží sama zpátky, aby se ta jako zase stala celou skleničkou. Takže ta entropie vlastně reprezentuje teplo, jo. Takže v okamžiku, kdy je v tom procesu, jo, za jakoby zahrnutý přeměna tepla, nějaká jako transport tepla, tak v tom okamžiku my jsme schopni rozlišit směr šipky času. Jo? A teďka, a to je právě to, co se říká, když vezmete balón a pustíte ho na zem, jo, tak on bude padat, ale pak se odrazí a bude se pohybovat proti gravitaci. Jo? Ale teplo je jediná fyzikální veličina, která vždycky proudí jednosměrně. Když dáte teplou skleničku vedle studený, tak se vždycky ta studená ohřeje od té teplý. Vždycky to poteče jenom jedním směrem. Jo? A to je ale zajímavá otázka. Teďka tamhle pan kolega zřejmě, jste student, ne? Asi nejste z matfizu, takže... Ne? Takže, ale entropii by měl znát každý, že jo? Takže, no, entropie vlastně... A teďka to teplo se dá vlastně charakterizovat veličinou, který se říká entropie, jo? A ta entropie vlastně říká něco o míře neuspořádanosti toho systému. Jo? Čím je ten systém chaotičtější, tím větší entropie. To znamená, že se říká, že prostě obecně jako v těch systémech, který ve skutečnosti jakoby neexistují, ale dejme tomu, tak entropie všude roste. To znamená, že to, co pozorujeme, tak je nějak uspořádaný a v budoucnu to bude méně uspořádaný, více chaotický, rozpadlý, umře to, rozpadne se to, rozumíte, jo? Takže to je termodynamický zákon, který říká, že entropie vždycky roste, jo? A teďka, takže to vlastně nějakým způsobem nám dává ten vhled do toho, kde se bere ten pocit, že se všechno vyvíjí od minulosti do budoucnosti. No a když se na to podíváte ještě blíž, tak zjistíte, že ta entropie vlastně charakterizuje míru neschopnosti pozorovatele rozlišit mikroskopický stavy toho objektu. To, že když se podívám na tu skleničku, jo, a ta je složená z nějakých molekul H2O, a to, že já nejsem schopen vnímat kinematické jako rychlosti třeba všech těch molekul, co jsou v té vodě, jo, tak to je ta moje neschopnost vnímat ty mikroskopické stavy je vlastně ta entropie. To znamená, že když se na to podíváte z hlediska vědomí, jo, tak to vlastně znamená to, že vy, když jste, jak tady říkal Dan, v nějakém stavu rozšířeného vědomí, jo, tak najednou ty lidi mají zážitky, že zmizí čas. Jo. A to znamená, že oni v tom okamžiku, to jejich vědomí bylo na takový úrovni, že vnímalo skutečnou podstatu, vnímalo tu realitu taková, jaká opravdu je. Ale když se dostanete do tohohle toho stavu bytí, jo, kde já jsem prostě zase zpátky v tomhletom 3D prostoru a podobně, tak vlastně ta schopnost mýho vědomí se rozostří, jako kdybych si nasadil brejle s 8 dioptriema, jestli mi rozumíte. Jo. Ta neschopnost vnímat skutečně do detailu tu realitu, která přede mnou je, tak způsobuje to, že já vnímám entropii a tudíž směr času.
Jo? Takže vlastně fyzika sama před mnoha stovkami let přišla na to, že vnímání, naše subjektivní vnímání času vlastně vyplývá z neschopnosti našeho vědomí vnímat realitu ve všech detailech. Jo? Takže vlastně takhle se ukazuje, že čas je jakási iluze, jo, která vzniká prostě z neschopnosti. No a když je teďka čas iluze, tak co z toho jako dál vyplyne, že jo? To znamená, že všechno, co bylo a bude, už prostě je, jo? Že všechno existuje jenom teďka, jo? Jenom tady a teď, a to je to, co prostě kolegové buddhisti a prostě mystici a filozofové prostě říkají už tisíce let, jo, prostě neexistuje nic než okamžik tady a teď. No a dál, jestliže existuje jenom tenhle okamžik, jo, a to všechno vlastně, co bylo a bude, je jakýsi konstrukt toho matrixu, o čem jsme mluvili, to je prostě a teď já bych se když bych byl moc hluboká, tak mě přerušte zase, jo? Ale vy si to můžete představit tak, že to vědomí, jo, si v tomhle tom jediném okamžiku, který existuje, ten okamžik tady a teď vytváří prostě tu síť informací, jo, která mu umožňuje ukotvit se v tomhle tom okamžiku tím, že si vytvářím iluzorní představu, že něco bylo, jo, a že něco bude. Neboli takovou trajektorii informační. Jo. Já prostě teďka mám pocit, že jsem sem přijel autem a předtím jsem byl včera v práci, já nevím co, až jsem narodil jsem se. Tak ta informační linka, jo, ta trajektorie a ta, co bude, jo, že za chvíli to skončí, tady pojedem domů a podobně, tak to je jenom to programování, to je ten myšlenkový konstrukt, který mě ulehčuje, umožňuje, abych dokázal existovat v tomhletom okamžiku tady a teď. Prostě ten nás ukotvuje a teď to je jako trochu jako drsnější vhled z králičí nory, ale takhle to je, no. Jestli jste s tím všichni v pohodě, no, tak můžeme mít ještě hloub. Zjevně to je všem jasný. No. Mně trošku... Počkej, no. To je dobrá otázka. No, otázka, no, jasně, no. Otázka byla, jestliže teplo je ten základní parametr vnímání vlastně reality v čase, že jo, tak jestli globální oteplování a vlastně nějakým způsobem nereflektuje ten vývoj toho kolektivního jakoby vědomí, že jo, ve smyslu jako třeba ve smyslu k navrácení se k nějaký harmonii, jakoby, že jo, chaos versus harmonie, jakoby to je ta entropie, no. Já si, než vám odpovím na tuto otázku, jak bych ještě chtěl dokončit to s tou iluzí času, že prostě, jestliže jste s tím v pohodě, jako s takovouhle představou, jo, tak vás musím varovat právě, že jestliže byste byli v pohodě s touhle představou, tak musíte i v pohodě s představou, že teda čas je iluze a tudíž, že všechno, co bylo, a bude, už je teďka, jo? Že všechno je teď a tady. Jo? A v tom případě prostě, kde máte svobodnou vůli. Že jo? Rozumíte? Jste s tím v pohodě furt, jo, ještě? No, jo? Tam zaměříš pozornost, ne? No, zaměříš pozornost, už jsi ji zaměřil, rozumíš? Jako, když to vezmete opravdu doslova do písmene, tak samozřejmě se vypaří i svobodná vůle jako iluze, jako s tím se... Ovšem, já se domnívám, že je to samozřejmě je to trošku víc jakoby komplikovaný ve smyslu, že vy máte podle mýho názoru svobodnou vůli v tom, jak se rozhodnout, jakým způsobem pozorovat situaci, kterou vytváří ten okamžik tady a teď neustále vlastně. Jo? Vy můžete se rozhodnout právě říct, tohle je špatně, jo?
Jo? Jakoby vnitřně, jo? To je ta emoce, tou emocí vlastně se to jakoby programuje, to vytváření té, rozumíte, to tady taky někde bylo o tom podvědomí a podobně, jo? To, jak se to vytváří, tak se to vytváří tak, že vy pozorujete, co se děje a vytváříte k tomu jistou harmonii frekvenční, která odpovídá míře emoce, jakou přisuzujete té dané situaci a ta teprv komunikuje s nevědomým, s podvědomým. Jo? To, co pak vytváří zpětně tu realitu, protože tu realitu nevytváří moje vědomí, který ovládám. To je myšlenkový konstrukt. Moji realitu vytváří to podvědomí a nevědomí, což je všechno, co vlastně všechny ty buňky v těle mají každá svoje vědomí, jo? A prostě Jungovo podvědomí a podobně. Jo? Tak to vytváří ty skutečné situace, které pak komunikují s tím myšlenkovým konstruktem. No. A takže tím jsem tak částečně chtěl právě odpovědět na to globální oteplování, jako když bych to vzal takhle jakoby do důsledku, jo, tak v tom okamžiku řeknu, to už prostě taky je, jo, rozumíte? A teďka je v té fyzice, jo, se ukazuje, že existuje takzvaný problém měření, jo, že když kvantové fyzice je nějaký objekt, jako my, když máme objekt tady, jo, tak já řeknu, teďka je tady a teď, nepohybuje se a podobně. Když to v kvantové fyzice ty objekty neexistují, jo, tam prostě nic není, jo, v těch atomech nikde jako není žádný, jako skutečný objekty, ty klasické tam nejsou, ale jsou tam jenom nějaký jakoby vlny pravděpodobnosti, že já tomu říkám potenciálita. Ne potenciál, ta potenciálita říká to. Představte si prázdný prostor, nic tady není, jo? Ale v tom prostoru se vlní jakási potenciálita. Jsou tam možnosti, že teď bych tady třeba uviděl Igora, jo? Nebo když bych se podíval. Ale jako, kdybych to vzal ještě, tak můžu prostě v prázdném prostoru, když se tam podívám, tak se tam najednou může něco objevit. Částice, a to se skutečně děje, ve váku vznikají částice, antičástice. Jo? No a teďka to, že tam něco vznikne, tak se dá v té kvantové fyzice právě vypočítat. Vlnová funkce mi udává tu potencialitu, jo? Takže, a teďka to vědomí, jo? Když se na to zaměří, na ten nějaký, třeba pomocí nějakých detektorů, nějaký postavený experiment, tak ta potencialita se může změnit v nějakém místě a v čase na skutečnou informace. Takhle, říká se tomu, že se zjeví ta částice, ten objekt, ale on se ve skutečnosti nezjeví. Ona se jenom ukáže informace, že tady nějaký objekt je a ta informace je stejně iluzorní, jako že jste tady vy a já, rozumíte mi, jo? To je všechno jenom informace, jo? A teďka ta informace se zjeví, jako že tam něco je, jo? Ale ten objekt dál pokračuje ve své virtuální, prostě iluzorní existenci jakoby toho potenciálu, jo, je to trochu srozumitelný, jo. A teďka ten problém, jo, ten problém, co se nazývá ten problém měření, je v tom, že jestliže ten objekt, jo, existuje jenom virtuálně, jako neexistuje vlastně v tomhle světě, jo, to je prostě, ta vlnová funkce se dá popsat nějakou komplexní, rozumíte, komplexní funkce, imaginární čísla a podobně, a teďka to, že se objeví, tak jak je to možný, ten problém toho měření vlastně říká, jak je možný, že se prostě najednou ta virtuální část, jako ten virtuální potenciál změní ve skutečný objekt. Jo? Jo? No a teďka to jako moderní přístup, jako řešení tohoto problému je v tom, že on se nikdy nezmění, že ono to vždycky všechno vždycky zůstane na kvantové úrovni, ale i s tím, že i ten pozorovatel, já, který to pozoruje, tak je taky kvantový, jako kvantový objekt, který je s tím objektem provázaný. Jo? To znamená, že to je to, co říká moderní vlastně vědáky, že jsme všichni prostě do posledního písmene kvantový objekty, které taky neexistují. Jo? A ta naše provázanost vlastně pak vysvětluje ten problém měření tak, že prostě předtím i potom pořád je to furt jenom kvantový stav, který ale se musí započítat nejenom kvantový stav té částice, ale všech molekul mýho mozku, těla a podobně, kalhot, jo, a tak dál. A teďka
A v tom okamžiku toho jakoby měření, tam, kdy se vyskytne nějaká informace, jo, tak se jakoby ten kvantový entanglement jako štěpí ty reality a tím vznikají ty jakoby ta multidimenzionální nebo ta multivesmírná dimenze reality. Jo, že v okamžiku, kdy vy provedete nějaké měření, rozhodnutí a podobně, jak se prostě realita jakoby rozštěpí, jo, a ty dva kvantové stavy, nebo kolik jich je v tom rozhodnutí, tak koexistují dál, aniž by byli schopní mezi sebou dál interagovat. Pochopil jsi to, ty? No jasně. No, takže to je vlastně moderní verze kvantové fyziky, která říká, že prostě v okamžiku, kdy vy dospějete k jakýmukoliv rozhodnutí, nebo měření, že něco vidíte, jo, tak v tom okamžiku se ty možnosti, které máte k dispozici, vytvořejí paralelní verze reality, které spolu pak už dál nejsou schopný interagovat. To znamená, že vy existujete víceméně v nekonečně mnoha verzích, v nekonečně mnoha paralelních vesmírech, kde se vám prostě propisujou všechny vaše rozhodnutí, ať jste učinila kladný nebo záporný, nebo doprava, doleva, tak všechny je prožíváte, rozumíte? No a tam se dostáváme zpátky k té svobodné vůli, že jo? Z tohohle hlediska zase, kde je svobodná vůle, jo? Všechny svoje rozhodnutí si jakoby, teď to řeknu trochu vulgárně, vyžerete, ať jste je udělala tak nebo tak, rozumíte, jo? Tyhle poslední větě jsem rozuměl naprosto. No. Tam mě je jasná. Přesně. Je to ve výběru té reality. V tom je ta svobodná vůle. Já jsem si proto nalezl pomocný termín většinové pole vědomí. A teď já jsem tady s váma. A teď se identifikuju teď tady s touto přítomností. I když mohu být zároveň v přírodě nebo s přáteli jinde. Já obrovsky věřím ve svobodnou vůli. Protože v tom je vlastně ten princip učení a vývoje. Já ti to nechci brát, ale to je v pohodě. Jo. To nebyla. Oblouvám se, jestli to by znělo jako obhajoba. Ne, hele, poslouchej. Já si myslím, že to je v pořádku, jo, že prostě na nějaký úrovni, jo, a nechci to nějak jakoby snižovat to, co jsi teďka říkal, jo, ale si myslím, jako, že na nějaký úrovni je v pořádku jakoby existovat s virtuální, řekni, představou, že mám svobodnou vůli, jo? Stejně tak. Teď si ho uklidnil. No, stejně tak je, prostě když se vezme jakýkoliv aspekt bytí, třeba kauzalita, jo? Kauzalita zase, to je to, co nám říká, že každý jev, který se stane, tak má nějakou příčinu, jo? Že prostě bolí mě noha, předtím jsem zakop o kámen, rozumíte? Jako prostě každý jev, co se děje, tak má nějakou soupře. A to je zase jenom nějaká úroveň z jistého pohledu, se vy můžete dívat a je dobrý třeba žít v kauzální rovině, když třeba jdete po silnici a řítí se na vás kamion, tak je dobrý se vrátit skutečně do té kauzální roviny a uvědomit si, že je dobrý uskočit, že jo, prostě ta příčina by mohla mít jako následky, jo. A seš si v tomhle jistý? No, kdyby nejsem. Prošel? No, teď poslouchej, ale pak. ale myslím si, že existují pak jakoby hlubší a ty zase prostě ty mniši takhle by o tom v Tibetu a tak asi mohli říkat víc, jako nebo stavy rozšířeného vědomí, tak je prostě vidět, že je to svým způsobem zase nějaká jakoby virtuální iluze, která nám pomáhá prostě fungovat v tom, co teďka zrovna prožíváme, ale myslím si, že to divadlo, celý ten, jako ten sen se žije a to, co myslím říkají právě ten buddhismus a podobně, že se právě z těch jakoby rovin, že se na to člověk jako, nebo to vědomí, jo, dokáže nějakým způsobem prostě víc a víc poznat, až jednou se prostě úplně vystoupí z kauzality, rozumíš, ze svobodný vůle a potom takhle, no. Takhle já to cítím, že to, ale experimentální důkazy pro to nemám samozřejmě.
Máte někdo doplňující tady, otázku? No, tady, já bych ještě... Prosím vás, počkejte, já vám pošlu. Počkejte si na mikrofon. Tady k té svobodné vůli, tak tam je to přeci o tom, nakolik, v jak vysokém vědomí jsem, nakolik už jsem spojen s tou jednotou, vlastně, řekněme, a jestli už jsem se dostal na úroveň komunikace v těch binárních kódech 0-1, anebo se ještě pohybuju vlastně v té devítkové soustavě. Jo. A potom už je to opravdu, jsem-li v tom 0-1, tam už ta svobodná vůle hodně vysoká, jestli teda tak si to já vykládám. Já s váma jako souhlasím, říkám, nejsem tady proto, abych někomu cokoliv vyvracel, jo. Ale z mýho pohledu, nebo takhle, z mého pohledu, já se domnívám prostě, že spousta lidí si vytváří malinko, jakoby, já bych to nerad, ale řekl bych třeba malinko falešnou iluzi ve smyslu, jo, že vědomí se jakoby rozšiřuje, jo, roste a pak se dostává do vyšších stavů, jo, kde už má víc svobodný vůle nebo kde je něco lepšího. Jo. Jako teď se třeba mluví o přechodu nějak, že se lidstvo dostává do nějaký vyšší jakoby vědomí existence a to. Já to jako s tím sympatizuju obrovsky, jo. Ale domnívám se, že prostě smysl ta existence sama, tak její podstata je prostě změna, jo? Že nic není, jako jediný, čemu se dá věřit, že se všechno prostě, že všechno bude jinak. Všechno se neustále mění, jo? Ta tvárnost, ta dynamika. Jo? A z tohohle pohledu bych řekl, že se to mění. Jo? Ne, že se vyvíjí něco od horšího k lepšímu, jenom se to mění, prostě ta hra, To je taková ta fraktální struktura. Jo. Proto, jak jsem říkal, ta kvantová verze toho, že se vlastně všechno rozděluje na ty paralelní existence, jo, tak já v tom vidím to, že to jedno jediné vědomí prožívá všechny ty příběhy a všechny rozhodnutí současně. V tomhletom okem to znamená, že já prožívám teďka, mám jenom iluzi, já jsem někdo jiný než vy tady, co sedíte, rozumíte? To je jedno a to samé vědomí, který se právě, a ta kvantová fyzika to jakoby předkládá vlastně způsob, jakým se na to dá dívat, jo? Že všechny ty paralelní, vlastně jsem pořád jenom já, si prožívám všechny ty příběhy i se všema těma rozhodnutí u každého vlastně nekonečně mnoho a ve skutečnosti je to jenom jeden jediný příběh, jeden člověk, jo? Jeden krystal, jo? Který se fraktálně prostě zobrazí ten... Já si domnívám, teda zase nemám proto žádný, že Bůh musel nutně teda být muž, protože byl obrovský línej, jo. A jediný, co ho napadlo, prostě je Fourierova transformace, od toho stojí jako celá ta kvantovka, jo. Prostě vibrace se přeměňuje na jakoby mentální obraz té reality, jo. A druhý prostě je, že fraktály. Prostě vymyslel fraktály a Fourierovu transformaci, jo. A tyhle dva principy tvoří všechno. Jede to samo prostě. No, tam já bych řekla teda, jestliže muž, já bych řekla, že spíš ten Bůh je teda všechno, i žena, i muž, anebo bezpohlavní. Já si rozumím, jasně. A řekněme božská intelekce. Legraci, ale ta lenost, ta božská lenost, ta bych řekl, že je mi obrovsky sympatická. Ale to, jak jste říkal, s tím rostoucím vědomím, tak roste-li vědomí jednotlivce, tak roste kolektivní vědomí a rozpíná-li se vlastně ego, jestliže se integruje a spojuje se s jednotou, tak stejně se rozpíná pak i ten vesmír, ne? Protože pořád se rozvíjí, pořád roste. Rozumím, ale jak jsem mluvil o tom, o té kauzalitě, rozumíte, kauzální rovina, to je jenom úhel pohledu, omezený úhel pohledu, jo? Že že někde něco začalo, velký třesk nebo stvoření, a že se to vyvíjí k lepšímu. Jo? To je kauzální, já rozumím, ale to je kauzální pohled, jo? Ale ten bych řekl, ten akauzální, takový ještě jako vyšší úhel pohledu, prostě se to mění, tečka. Jo? No, jasně, mění a nic víc, jako jestli lepší, horší, nebo a právě proto... Třeba s tím zlem, když jsme diskutovali, je dobrý si uvědomit jako zlo, jako teďka nechci používat ten příklad toho
Hitlera, jo, nebo něco prostě, ale každý si dokáže představit nějaký příběh, který by sám zažít nechtěl a označil by jako za zlej, že jo, nějaký vrah někde nebo něco. Na druhou stranu, nebejt těchto těch příběhů v realitě, jak bychom mohli říct, že je něco dobro, že je něco dobrý, jo? To, prostě to jsou všechno jenom relativní pojmy, které umožňují vymezit vám myšlenkový konstrukt něčeho, co tvoří iluzi toho, že jste. Rozumíte? Fakt tomu rozumíte. Ještě tamhle taky vzadu se hlásí. Jestli, no, jasně. Mikrofon, prosím. Počkejte vteřinu. Tamhle. Já bych se chtěla zeptat, já bych napřed vylezla z nody na povrch a chtěla bych se zeptat, k čemu nám to je dobrý. Já jsem vás slyšela v nějaký přednášce, v tomhle životě, myslím teďko, v tom našem zatím, že třeba necháte obálku s modrým pruhem ležet jeden, dva dny a pak je tam dobrá zpráva. Tak myslím v tomhle smyslu, co by nám mohlo jako pomoct v tom našem současném životě. No, jestli se ptáte, k čemu je dobrý ta jakoby revize světonázoru, kterou tady prezentuji, jo, tak to si myslím právě, že ta revize toho standardního světonázoru, toho pohledu na realitu, tak si myslím právě, že je obrovsky jakoby přínosná, když se to začne prostě žít v dennodenním životě. Jo. Když začnete, my jsme se měli autem, manželka mi zakázala, abych tady o tom mluvil dneska, jo. Ale ne, nemůžu si pomoct, vy jste mě k tomu donutila, jo. Blaní, jo? Jeli jsme sem autem a manželka povídá, neměli bychom jet jinudy, protože tam, co jezdíš vždycky, by mohla být zácpa. Rozumíte? A to je typický prostě žití tohodle, bych řekl, pozměněného světonázoru v dennodenní praxi. Jo? Když se tohle vysloví, tak se tím formuluje a formuje vlastně ten představ té reality, co se pak skutečně stane. Když si tohle pomyslíte, jo, tak se obrovsky zvýší pravděpodobnost, že tam fakt bude zácpa. Jo. A teďka takovýhle, to jsou jednoduché jako pitomosti, jo, ale to se dá vidět dnes a denně prostě každou vteřinu, co bude, tak tohle to přesně prostě kolem sebe můžete pozorovat a vychází to prostě. Samozřejmě jako se nedá říct, že to je důsledek Schrödingerovy rovnice a řešení prostě a podobně, jo? Ale je to o tom si uvědomit, že teda jestli já jako pozorovatel tím, co pozoruju a tím, jak myslím, spolu vytvářím zpětně to, co se mi generuje, ten hologram, který, no tak pak vlastně, a to je ta nejdůležitější zpráva, že jo, tak jsem já jediný zodpovědný za to, co se mi děje. Rozumíte? Ne, že on mi něco ublížil, ten mi vzal peníze, tamhle ten mi rozbil auto, rozumíte? Jsem to jenom já od začátku do konce a to si myslím, že prostě jestli se ptáte na tom, k čemu je to dobrý změnit trochu způsob svého myšlení, tak si myslím, že tahle ta troška třeba za to stojí, no. No, ještě bych chtěla říct, že tady narážím na to kolektivní a já, jo, protože já si můžu myslet něco, ale vlastně to kolektivní vědomí mě jakoby přemůže. No, to je dobrá otázka, to je zajímavá. Jako, jaký je rozdíl mezi kolektivním a individuálním vědomím v jistým smyslu? Jo? Takže kolektivní vědomí je prostě, hlejte, ta realita, co vy prožíváte, tak podle mě jako pochází z takzvaný jakoby superpozice, jo? To znamená skládání se všech našich subjektivních realit, jo? Jakoby kvantový superpozice. To znamená, že všichni to, co my vnímáme a to, čemu věříme, tak to vnímáme správně a náš názor je pravda, jo? Ale to je to prostě, co říkám, že, no dobře, ale takže
ta pravda vlastně pochází z té superpozice. Skládají se naše názory přesně tak, jak jsem říkal, že se tvoří ten pohled na realitu. Třeba v tom CERNu jsem za to obrovsky vděčný, že jsem měl možnost prostě pozorovat, když se začne dívat na něco, co ještě žádný jiný pozorovatel nikdy neměl možnost pozorovat, jo? Tak jak se vlastně vytváří ten vjem, ten holografický obraz té reality. Jo? No a teďka, když už ten obraz jako existuje v tom kolektivním vědomí, jo, tak čím víc lidí tomu věří, jo, tak tím se s tím jako hůř dá něco dělat. Jako všichni věří, že když sedím na židli, tak budu prostě sedět a nebudu levitovat. Jo? Tak to znamená, že je obrovsky těžký pro mě teďka, abych tady levitoval na tou židli, protože tomu nikdo z vás nevěří, že to je možný. Chápete, jo? Prostě tomu nevěříte, jo? Ale kdybych byl, a teďka jako samozřejmě zase to se nedá takhle jasně dokázat, dobře, ale představte si, že byste se dostala někde prostě v Tibetu, kde to prostě třeba je běžnější a takový a najednou rozumíte? To je otázka toho, čemu se prostě věří. Jo? A to je právě vidět na těch experimentech, nebo ve vědě třeba, jaká je obrovská síla negace. Jo? Já uvádím vždycky slyšeli jste o té historce Fleischmann a Pons, Američani, dva věci, které objevili studenou fúzi. Jo? To je obrovský převratný v roce 1980. Prostě našli způsob nějak, jako, jak by se dala generovat studená fúze, což je proces, který probíhá ve slunci, jo, který to by prostě předčilo obrovsky všechny jaderné elektrárny a byl by čistý. Jo. Studená fúze, nebo fúze, to se slučují lehký jádra, který generují obrovské množství energie, aniž by produkovali jaderný štěpný produkty jako z jaderných elektráren. Tam jsou těžké elementy, uránový, plutonium a podobně, a ty jsou obrovsky zatěžují, tam je velký problém, co s tím odpadem, rozumíte? Jo? Ale ta fúzní reakce, ta má mnohem větší účinnost a žádný odpad. Z toho prostě vytejká voda čistá, jo? Z tý, jako přeháním, ale prostě lehký prvky. Jo? No a teďka oni objevili nějaký způsob, jak tu reakci zprovoznit jakoby za jednoduchých podmínek, protože normálně se musí nastolit podmínky, jaký panují třeba na slunci, jo, obrovská teplota, tlak a podobně, a to vyžaduje prostě obrovský tokamak, jo, se tomu říká. Když to oni našli způsob, jak to udělat jako v nějaký materiál, našli nějaký materiál lehký, jo, a to by byl obrovský průlom. Jo. A teďka našli, udělali to měření a zjistili, že jim to do nějaký míry funguje, že to je jako zajímavý, jo? Jo? A teďka se rozhodli, že to publikují, že s tím půjdou na, jakoby, že to zveřejní v vědecký obci, tak s tím napsali článek a American Physical Society, jo, sformulovali komisi, protože jim to bylo jako divný, a pozvali si ty vědce, aby jim to převedli před tou komisí. No a v té komisi byli všichni přesvědčení, že to je úplná pitomost, jo, co tam jako ty chlapi říkají. Jo. Tak jim to prostě nějakým způsobem fungovalo. Teď přišli před tu komisi, kde seděli prostě ty, jo, a nefungovalo prostě. Jo. A udělali z toho skandál a dokonce se stalo to, že ten šéf té American Physical Society, jo, tak byl, se stal vlastně proponentem jakoby vendety ve smyslu, že když někdo někde by jenom třeba na konferenci jenom zmínil slovo studená fúze, jo, cold fusion, jo, tak přišel okamžitě o místo. Jo. O tom se nesmělo 20 let vůbec mluvit. Jo. Rozumíte? Takhle funguje to kolektivní vědomí ve smyslu, že když sedíte před prostě hromadou skeptiků, tak vám prostě nemůže fungovat nic. Jiná otázka je, když přijdete s experimentem, o kterém ví miliardy lidí, že funguje, jo? Že když spustím jabko, jak poletí dolů, no tak i kdybyste tady fakt byli skeptici, rozumíte, tak to jabko spadne, protože tomu věří miliarda lidí. To, co vy vnímáte, jo, tak je vlastně daný superpozicí. Ta nejbližší realita, jo, to je to, co vnímáme my, co jsme tady. Jo. Ale současně se na ní podílí i všichni ostatní na celé planetě, protože ty fixují vlastně to, čemu se věří, jakoby, že třeba
Evropa je kontinent a mezi Evropou a Amerikou je moře. Rozumíte, jo? Základní fakta. To už prostě generujou superpozicí všichni pozorovatelé na celé planetě, ale dokonce i všichni pozorovatelé, co tady byli. Jo? Protože ve vaší mysli pořád žije v superpozici vědomí vašich rodičů, prarodičů, pra. Rozumíte, jo? Všichni ty, co pozorovali, to, co my dneska, jako, nebo oni ne, že pozorovali, to vytvářeli. Jo? A my žijeme v tom konstruktu, který je konstrukcí všech generací našich předků, jo? A všech, co se současně podílejí na pozorování této reality. Já moc poprosím, pokud mám mikrofon, já musím ho rychle vrátit. Prosím vás, chci se zeptat. Synapse v mozku mají velmi podobné uskupení, jako vlastně jsou hvězdy na nebi. A mě by zajímalo, jestli teda budu předpokládat nějakou svou pravdou, že v podstatě pokud toto je odrazem tamtoho a tamto je odrazem vlastně tohoto, tak jestli vlastně, když my můžeme pozorovat naším okem viditelně, co se děje v tom vesmíru, a vy jste mluvil i o těch zajímavých věcích na oblasti vlastně té galaxie a tak dále, tak jestli vlastně z těch informací, které my tam můžeme zjistit, můžeme vlastně ty informace propojovat s tím, že by byla že by bylo nějaké možné pojítko vlastně s tím, co se děje v našem mozku, v neprobádaném neokortexu nebo v podvědomí, ve vědomí, jestli využíváte určitých takovýchhlech vlastně spojitostí člověk versus realita objektivní. Já bych na to odpověděl, trochu asi jako z jiného pohledu. Jo. Alchymisti tvrdějí, že to, co je venku, tak je i vevnitř. To, co je nahoře, tak je dole. To znamená, že vlastně, a podle mýho názoru se to dá jakoby vidět z toho úhlu pohledu toho matrixu, že to jsou jakýsi informace, to, co vy si myslíte, že pozorujete tam venku, ve skutečnosti pozorujete to, co je vevnitř, to je zrcadlení, že jo, jakoby. Takže jako samozřejmě to, co cokoliv, i ty struktury jakoby, jsou dokonce zajímavý studiem, myslím, že i mainstreamový, jakože všechny orgány, jo, nebo věci, co pozorujete jakoby v přírodě kolem se, jako v tom vesmíru jsou vidět taky, jo. Oko, srdce, jo, obličej a takový, jako to jsou takový jako zajímavý samozřejmě spojitosti, ale podle mýho soukromého názoru, nechci vnucat, tak se vlastně to, co my pozorujeme, tak to je, jakoby my to vytváříme a to znamená, že to, co se nám zdá, že je obrovsky vzdálený, tak je vlastně obrovsky jako vevnitř, jo. To zrcadlení prostě nerozlišuje venku, vevnitř, nahoře, dole. Rozumě, to je jako ten alchymistický pohled, který sdílím. No. Mohu, prosím vás? Tady. Tak potom. Ano. No, povídejte. Já se na to podívám trošičku z laického hlediska, ale třeba když mluvíme o tom světě a o tom jednotlivci, tak mě napadá naše tělo. My taky máme jednu buňku a máme více buněk. Ale když jedna buňka něco cítí, tak to cítí celé naše tělo. Si myslím. Tak prostě je to provázaný, že to prostě cítí. To znamená, že jestli já něco si nějakým způsobem v tom těle se něco změní, takže se to změní v každé buňce toho těla. Jo, to nerozporuju, s tím souhlasím. To, co jakákoliv info, já to říkám, a to jsou jako, dejme tomu se dá říct, že jsou vědecké studie, které ukazují, že sebemenší informace, jo, jakákoliv, cokoliv projde vaším zorným polem, kdykoliv, jo, tak se navždy jako zůstane někde uložený. Říkali, že prostě dělají se výzkumy, kde se stimulují nějaké oblasti mozku elektrochemicky a u těch pacientů vyvolávají stavy, kdy si vzpomenou, že třeba před 40 lety někde seděli v kavárně a po okně lezla moucha a byl flek na stole, rozumíte? Jakákoliv informace, co kdykoliv projde vaším zorným polem, tak existuje navždy. Informace jsou skutečně jako nezničitelné, takže v tomhletom smyslu samozřejmě ano. A domnívám se taky, že vaše individuální, jakýkoliv pozorování se vlastně v
tom kauzálním pohledu okamžitě propisuje do kolektivního vědomí, jo? Ale otázka je, prostě jestli se pak bavíme o té pravdě, jako co je pravda, tak je otázka to, jestli se podaří tomu individuálnímu vědomí tu pravdu prosadit ve smyslu přesvědčit dostatečný množství dalších pozorovatelů, že ta pravda je vážený průměr pozorovatelů, který tomu věří. Rozumíte? To je vážený průměr množství pozorovatelů, který tomu věří. Jo? Takže bychom měli věřit v to dobro, no, aby jsme to dobro kolem sebe šířili a bylo nás víc, protože to potom může ovlivnit větší kolektiv lidí a může to být třeba i po celém světě. Jasně, to vám rozhodně nebudu vyvracet, to je moc hezky řečeno. Nicméně, už jsem předtím jako říkal, že je prostě otázka dobrá, rozumíte, to jsou, tam je, jakmile se dáte na tohle takzvaný slippery slope, že jo, šikmá jakoby plocha, jo, kde jste ochotný, nebo prostě uvědomujete si, že všechny pojmy typu pravda, nepravda, zlo, dobro, prostě láska, všechno, jo, že jsou to vlastně jenom jakýsi rozdvojení jednoho jediného principu, který právě, rozumíte, jo, takže takový to, jako že my všichni teďka, takový, jako samozřejmě. No, já to totiž nevidím jenom jako naivitu, já si totiž myslím, že já jsem to mockrát ověřila sama u sebe, že jsem si něco přála a nějakým způsobem jsem na tom zapracovala, ono se to potom v světě začalo dít a začalo to být i ve zprávách, takže jako já si myslím, že to funguje. Samozřejmě, jako s tím, to je v pořádku, no jasně. Určitě, je to na tom, jak jako, si to přijde, jestli se, jako, jestli ne, se, to na to tlačila, no, na ten, že bych si to přála jako silou vůli, ale prostě mám takový prostě představu, že ten svět by měl být pěkný a že by to mělo být lepšímu. A někdy se dějou věci, že se to všechno nějakým způsobem zamotá a pak se to rozuzlí a je to to, co jsem si přála. Určitě, helejte, a zase, jako jenom co, jako souhlasím s vámi a je to moc hezký, jako to no, rozhodně bych jako se nepouštěl do polemiky, jenom chci říct, že jsou prostě jako úhly pohledu, prostě vždycky je třeba si, jako podle mýho názoru je třeba brát vždycky v úvahu to, že to, co dneska považuji za správný a dobrý, rozumíte, tak jako je to vždycky jenom otázka. Je, prostě třeba existuje takzvaná alternativní teorie gravitace, která říká, že prostě veškerý cokoliv vlastně pozorujete, tak můžete pozorovat jenom ve vztahu k něčemu jinému. Rozumíte, že všechno je relativní ve smyslu, že vy nikdy nedokážete říct, že je něco dobrý nebo špatný, nebo to, jenom v okamžiku, kdy máte něco, o co se můžete opřít relativně. Jo? Něco je špatně jenom relativně k něčemu jinému, ale absolutně nikdy. Jo? Tam se pan ptal jeden ještě. Prosím vás, já bych poprosila, abyste si nešmelili ty mikrofony mezi sebou, protože pak budou otázky jenom tam, kde jsou ty mikrofony, abyste nám je vraceli a aby otázky určovali tady, prosím vás, na pódiu, protože pak tady v tom bude maglajs a už tady mám, vím, kdo byl, ale potom to tady potom nevypadá dobře a lidi jsou naštvaný, že jsem dostal na jejich otázky. Děkuju. Tak prosím, ptejte se. Tak, já bych to zkusil, už mám taky trošku maglej z té hlavy tady po tom všem, už se to různě prolíná, ale mám takovou krátkou otázku, bylo tady krásně řečeno jednak to, že jsme každý vlastně tvůrce, nebo tvůrci své vlastní reality, na druhé straně tady nějaký kolektivní vědomí, je tady nějaká kauzalita a moje otázka zní k tomu krásnému příkladu, já jdu nějak, dejme tomu prostředkem silnice, jde tam nějaký kamion a já budu skalopevně přesvědčený, že se mi opravdu nic nestane. Ale řidič kamionu samozřejmě ví, že mě prostě zajede a že jsem prostě úplně hotovej. Je otázka, jak teda tohleto moje vnímání a vnímání těch lidí kolem mě ovlivňuje tu moji realitu. Jestli je tam nějaký rozpor, nebo jestli musí být nějaká dohoda, souhlad, nebo jak tohle to funguje? Jasně, jestli vám správně rozumím, tak je, vy se ptáte, jestli když někdo je přesvědčený, že, nebo kdybych jedinýho z vás přesvědčil o tom, co já si myslím, tak jestli by ho ten kamion přizabil nebo než. Jo. Já se domnívám, jo, že to, co samozřejmě třeba to brát skutečně jakoby do důsledku to, co jako říkám, aby se neprodávala nesprávně pochopená myšlenka a vydali jsme se teďka všichni na dálnici. Rozumíte? Jde o to, že
Jestliže uděláme teďka ten experiment a kdokoliv z nás si tam půjde stoupnout před ten kamion, tak to dopadne přesně tak, jak my věříme všichni pozorovatelé, jak to máme v tom Matrixu, to je jasný, dopadne to špatně. Jo. To, co jsem měl já na mysli, je, že to, když stojíte před tím kamionem, tak jste takzvaný kauzální rovině té reality, tam prostě ta příčina a následek jsou naprosto jasně definovaný tím kolektivním vědomím. Jo? Prostě za tu dobu celou se prostě zjistilo a ví se, že když se spadne ze skály, tak to vždycky dopadne stejně. Jo? Když to, takže to je prostě v tom kolektivním vědomí tak jako propsaný, jo? Že se s tím dá něco dělat, jo? Ale obrovsky těžce. Jo? Proto ty lidi tady s tou levitací a podobně, rozumíte, to nedávají o tom v televizi, že jo, to prostě, no, ale co jsem měl na mysli tou kauzální rovinou, anebo tou jinou, vyšší, jakoby, nebo jinou rovinou, je to, že v té nekauzální rovině v prvním hlavně jako přiblížení se před ten kamion nedostane, ty rozumíš, to je to třeba, co se diskutuje ve zdravotnictví, jo, že všichni si to zdraví nějakým způsobem jakoby tvoříme, jo, ale když už si zlomí někdo nohu, no tak musí jít k doktorovi, aby mi dal do gipsu, jo. Ale to, že si zlomil nohu, jo, tam je třeba se taky zamyslet, jak to, že si někdo zlomil nohu, jo. To už je prostě něco, co si taky sám vytvořil, jo. A takže takhle jenom nepřímo chci navíc k tomu, že ta kauzální rovina neznamená, že skočíte ze skály a nic se vám nestane. Ta kauzální rovina je, že se k té skále, nebo že se do té situace, že si tu situaci nevytvoříte. Rozumíte? Teďka ve skutečnosti, jestli znáte knihy Castanedy, Carlos Castaneda, říká vám to něco, napsal asi 8 knih o, to byl student, sociolog, myslím, a poslali ho na PhD do Mexika, aby jako napsal nějakou tu disertační práci o nějakým zajímavým člověkovi, jo. Tak tam ho poslali do toho Mexika, on tam chvíli bloumal, nevěděl, kdo je tak dost zajímavý, až došel do nějaký vesnice a tam ho poslali za nějakým chlapíkem, což byl nějaký místní jakoby kouzelník, šaman, jo. Tak on k němu šel, že od něm jako napíše ten příběh sociologický. A nakonec to dopadlo tak, že on mu předal, vlastně byli sympatický a on mu předal to vědění a on tam zůstal asi 20 let, nikdy žádnou práci nenapsal a stal se vlastně jedním z nejslavnějších propagátorů toho, jakoby toho šamanského umění. A ten Castaneda, to fakt neznáte, nebo zná to určitě někdo z vás, že jo, no, tak ten vlastně, to jejich učení spočívá v rozlišování mezi snovou realitou a touhletou jako denní realitou, jo? Takže ty studenti se tam učili jakoby migrovat mezi těma různýma úrovněma jakoby reality ve smyslu, že třeba jdete spát, jo? A když se v tom snu se jakoby probudíte a ve snu vidíte sám sebe, jak spíte v posteli, jo? A obráceně, že v denní realitě se dokážete vidět v tom snu a podobně, nebo že se ve snu dokážete dostat do několika úrovňový snový reality, že jste prostě ve snu a v tom snu usnete a dostanete se ještě v úroveň níž a tak dále. Jo. No a tam v těch knížkách se píše, já sám jsem ten kurz nikdy neabsolvoval, takže nemůžu, ale tam se píše, že závěrečná zkouška toho poznání, toho učení spočívala v tom, že ten adept právě skočil do propasti. Jo? No a když to měl dobře jako naštudovaný, tak se mu podařilo jako tu realitu opustit, tuto a dostat se do té jiné, takže se mu nic nestalo. No, že moc těch absolventů to jako... To ne, si dělám legraci, ale to skutečně jako je... Prostě bestseller, podívejte, Castaneda, no. Ale tam ještě byl jeden pán tamhle vzadu, no. Prosím, tam, kdo má mikrofon? Já teda ještě se otázku, ale počkám. Jo. No. Já jsem se chtěl zeptat, já jsem teda byl nahoře, já nevím, jestli mě vidíte, a moc se mi líbilo to, jak jste mluvil o tom čase, a potom vlastně to, že
máme svobodnou vůli, že ji vlastně nemáme. A já jsem si uvědomil ve chvíli, když vlastně je teda zvýšený stav vědomí, že vám je vlastně úplně jedno, jestli nějakou volbu máte. Protože vlastně v tu chvíli jste v tom tranzu a vlastně nějak v tom proplouváte, ale vlastně vůbec nepotřebujete ten pocit toho, že se rozhodujete, já to mám třeba při sportu, jestli někomu přihraju nebo vystřelím na koš nebo něco takového. Takže se to dá připodobnit k tomu, že vlastně jak jsou ty děti v tranzu, tak zároveň v tu chvíli vlastně nic neexistuje. V tu chvíli je ten singulár, nebo tady a teď. A jestli to teda tak jste myslel předtím, jak jste to povídal, že v tu chvíli vlastně nemáme svobodnou volbu, protože ji ani nepotřebujeme. Já vám rozumím, no tam je, podle mě, je třeba odlišit jako od podvědomí reakce a vědomí. Samozřejmě, že jako když hrajete ping-pong, tak ta vaše ruka zareaguje vlastně nevědomě, by se dalo říct, ale to jako v tom mystickém slova smyslu, to ještě není jako to nevědomí. Jo? Tohle, to je vlastně podvědomí, neboli že ty reakce jsou generovány nějakou tou korovou částí neurálního systému. Že jo? Jo? Ale máte pravdu, že samozřejmě to svým způsobem jako koresponduje s tím, že v těch, jako v tom, jakoby dejme tomu v úvozovkách vyšším stavu nebo vyšších vibracích toho vědomí, tak se vlastně všechny tyhle ty klasické roviny vnímání, kauzalita, čas a podobně, jo, tak se vlastně všechny jakoby opouštějí a rozplývají. O tom zase mluví mystici, prostě, že to jsou jakoby ty stavy vědomí, kdy se dostáváte za ten myšlenkový konstrukt, jo? Rozumíte, no? Dobrý. Děkuju. Jasně. Tak, kde máme mikrofon? Jo, doufám, že mě slyšet. A zkuste být struční, jo, v těch otázkách. Dobře, já mám dvě otázky. Dvě stručné otázky. Ale jsou struční, teda, doufám. Mě zaujalo to s tou strunou fúzí, jakoby než jsou nějaké objevy, spíš jak to zapadá do té reality toho, že v historii bylo těch objevů strašně moc, kde teda ta skepse té populace byla obrovská. Tak třeba placatost země, která byla zadanou po staletí a potom, že přijde někdo, kdo říká něco úplně jiného, jak pokud to je to, co tvrdíte s tou fúzí, jakoby to kolektivní vědomí, že ovlivňuje toho člověka, který teda třeba chce něco prezentovat, tak jak tohle to do toho zapadá, že dokáže jakoby to změnit teda, protože vlastně ty představy předtím byly, jo, ten svět byl úplně jiný, svět byl placka, protože potom, pokud to bereme, že teda si to generujeme, to, tu realitu, tak v té době ten Matrix byla placka, že jo. A tam byly nějaký oceány okolo a plavalo to na želvě, takže to je jedna otázka, jak to teda do toho zapadá. A druhou otázku, kterou jsem měl, tak to se týče toho vnímání času, že si každý asi pamatujeme jako dítě, jak ten čas vnímáme úplně jinak, že rok je prostě strašně obrovsko dlouhá doba a jak člověk stárne, tak to vnímání toho času se jakoby zrychluje, nebo to se zdá teda mně. Nevím, jestli s tím souhlasíte, tak jaký na tohle to máte názor? Děkuju. Jasně, k té první otázce, jo, tam je, rozumíte, zase záleží jako na úhlu pohledu. Když si představíte, že helejte, moderní jako věda skutečně připouští a je spousta jakoby alternativních modelů toho, co to realita je a spousta z nich se opírá o to, že tahle ta realita může být vlastně počítačová simulace. Jo? A tenhle ten model se jako v podstatě dost špatně vyvrací, jako všechno tomu dost nasvědčuje a hlavně ty oblasti, ty objevy v oblasti umělé inteligence. Jo? To, jak jsem říkal s tím, že vy se na něco díváte, jo? A v hlavě se prostě dostáváte nějaký senzorický signál a v hlavě se vytvoří mentální obraz toho, na co se díváte, jo? Tak tenhle ten tenhle klasický pohled podle mýho názoru je dost teda špatně udržitelný. Jo. Ve skutečnosti se to dá vidět tak, že vy se, jako ten Matrix tomhle tom byl dokonalý. Představte si, že by někdo
dokázal se napojit na vaše neurální dráhy, jako ty senzorické dráhy, jako nervy, jo? A teď už se to dělá, když má někdo protézu ruční, tak on se napojí přímo na ty nervy, že jo? A dokážou vlastně komunikovat s tím vědomím toho mozku přes ty elektrochemické signály v těch nervových zakončeních, jo? Takže člověk pak vůlí ovládá i tu protézu. No a teď si představte, že vám někdo jakoby se napojil na všechny ty vstupní signály, zvukový, sluchový, zrakový a podobně, jo? A nasimuloval tam obraz úplně jiný reality, než co jako si myslíme, že pozorujeme, rozumíte? Takže nám úplně dokonale vytvoří, a v tom Matrixu je to takhle popsané, a myslím si, že je to hodně jako blízko, jo? Že pak se vlastně vytvoří úplně jiný jakoby sen, jiná realita, která prostě je ale vypočítaná počítačem. Jo? Z tohohle pohledu, jako když tohle to připustíte, že takováhle, rozumíte, celý je to o tom, jestli věříme, a to si myslím, že je to paradigma, který se teďka jako hodně otřásá, jestli věříme, že existuje nějaká objektivní, nezávislá realita tam venku, která prostě na mým vědomí je. Jo? Takže když se připustí, že by to tak být nemuselo, že si to skutečně vytváříme takovou, jako, že jsou to myšlenkový konstrukty, který se nám pak jako jevějí, jako že se vytváří mentální obraz, ale ten obraz je prostě zase jenom mentální konstrukt. Jo? No tak pak bych musel být schopen i připustit, že v dobách, kdy se myslelo, že Země placatá, tak ta Země fakt placatá byla, protože ta Země nebyla tenkrát, ani není teďka. Rozumíte? Jo? Ani teďka není, ani teď není kulatá. Jo? A když bychom to vzali, pardon, do slova do písmeny, jo, tak ona není kulatá. Země už se dávno ví, že není kulatá. Že jo? To prostě, to se všechno vyvíjí jakoby dynamicky a ta představa, jo, to, co jste říkal, jsou placatou zemí, tak ta se nutně opírá o představu nezávislý existence jakoby hmotný reality tam venku. Jo? A v pořádku, jako když tomu já prostě, to je samozřejmě klasický akceptovatelný pohled, jo? A jako já jsem s tím v pohodě, jo? Ale domnívám se, že ten pohled jako má jako čím dál tím víc narůstající trhliny. No, no a vy jste ještě něco chtěl? Jo, jasně, no. To ten skepticismus, jak teda no. Může si to prosadit? No. Jak se to teda může prosadit spíš teda, než teda ten příklad, že tam byli ty skeptici, kteří teda říkali ten nesmysl, co oni tam prezentovali, tak když teda tady někdo přišel s tím, že teda Země není placatá a měnil tu realitu, ale byl jenom jeden, jo, to je jako s tím autobusem, jestli to teda správně chápu. No, jak jemu samotnému se dokázal on přesvědčit teda to kolektivní vědomí, aby teda věřilo, že je placatá, aby se to, ten obraz změnil. No, to je spíš zásadní, bych řekl, než jestli to... Jasně, helejte, domnívám si, jo, že to vyžaduje jistou souhru okolností, jo. Dejme tomu třeba jakoby jistou formu geniality, aby se jednotlivci podařilo třeba změnit opravdu fundamentálně kolektivní vědomí, jo. Vy třeba můžete přijít s nějakým jakoby nápadem, ale prostě, jestliže nemáte tu mentální sílu přesvědčit kritické množství ostatních pozorovatelů, tak se vám to prostě nikdy nepodaří. Jo? A tím, to bych chtěl třeba na příkladu Einsteina. Jo? Ten přišel s tak šílenou věcí, jo? Že čas je prostor, jo? Že prostor je čas, že je to jedna a ta samá jakoby veličina, a to o tom by se taky dali dělat přednášky, ten Michelson-Morley experiment vlastně, který ukazoval něco o tom, že éter jakoby Země se vůči žádnému vnějšímu éteru nepohybuje, jo, a Lorenz a Fitzgerald přišli s trikem, jo, aby vysvětlili existenci éteru a současně nedostatek toho interferometrického posuvu v tom Michelson-Morley experimentu, tak oni postulovali, Lorenz Fitzgerald, kontrakci dílky, jo, že aby se tohle vysvětlilo současně, tak by se muselo předpokládat, že to rameno toho interferometru se ve směru pohybu zkracuje. Jo. A Einstein přišel s takovou genialitou, jo, že řekl, to je všechno hloupost. Jo.
éter neexistuje, nic neexistuje, ale tu kontrakci dílky a dilataci času zachoval a známou Lorentzovu transformaci použil pro popis jakoby prolínání času a prostoru. To byla úplně šílená myšlenka v té době, jo, kde všichni věřili v existenci absolutního času, prostoru a éteru. Jo. Ale to, že byl génius, úžasný člověk, tak se mu podařilo prostě přesvědčit obrovské množství ostatních kolegů, který pak tou svou autoritou přesvědčili prostě, kdo z vás viděl na vlastní oči kontrakci dílky? Nikdo, že jo? A přesto tomu všichni věříte, že to tak, protože to je ta síla té mysli. Leonardo da Vinci, všichni géniové, jako takhle to vždycky prostě je, že když se, že aby se podařilo jakoby změnit to, něco jiného vytvořit, jo? Když někdo, já si myslím, že kvantoví fyzici jako byli hodně hippies, jo? Tam třeba David Bohm a tyhle ty lidi, Bell, jo? Bell, to byl jako hippiesák přiznaný, jako to, ten byl člen hnutí hippies a ten vlastně přišel s těma relacema neurčitosti, jako v kvantové fyzice, který opravdu dokázali neplatnost lokálního realismu. Jo? Tomu, co my si myslíme, ten klasický, že existuje svět a my ho pozorujeme a takový, tomu se říká lokální realismus. A tenhle ten hippies, ten Bell, jo, přišel, prostě se nad tím zamyslel a rozhodně si myslím, že možná i LSD mu k tomu mohlo pomoct, jo? A vymyslel způsob, jak dokázat pomocí experimentu kvantové provázanosti, jo? Jak tu kvantovou provázanost a tudíž skutečnost, že realita není lokálně realistická, jo? Tak jak to dokázat experimentálně. A ten jeho to prostě to byl geniální vhled a prostě byl hippies, jo. A tak to vypadá jako, že tyhle ty objevy, jako že se na to jakoby přišlo, jo, tak to jako na mě to působí, že to jakoby se dělo mimo radar, rozumíte, že tu kvantovou fyziku nikdo nepovažoval jako za nějak jako moc jako nějaký výstřelky nějakých prostě bláznů, jo. A oni ty výstřelky, oni si to tam prostě jakhle vytvořili, no a pak, když už se toho radar všimnul, jo, tak už bylo pozdě, prostě už to bylo, rozumím, takhle, jako to trošku samozřejmě zlehčuju, ale ten příběh takhle nějak jako mohl probíhat, protože to byly jakoby obrovsky převratní, geniální myšlenky a myslím si, že je potřeba prostě na to i takovouhle jako mentální sílu, jo, aby se podařilo to kolektivní změnit globálně, jo. Rozumíte? To jsi mě nahrál. Děje se něco ve výzkumu éteru? Postupuje to někam? Všecko jde vystřihnout. No, hele, ta otázka éteru, jo, je... Já bych řekl, že je jako dost živá, jo. Tady už jsem to zmínil, Michelson-Morley, to je prostě technická záležitost, ale myslím si, že právě se tak jako zpětně vlastně i ta mainstreamová věda dostala jako zpátky k otázkám éteru, například Cosmic Microwave Background, jo, to je typický takový jako představitel éteru, nebo Higgsův boson, jo, to jsou prostě věci, které jako z té normální jakoby, úrovně tam jakoby, trošku tu otázku éteru vracejí a na druhou stranu to, co jsem se ptal, jestli někdo viděl prostě kontrakci dílky. Jo? Prostě většina těch úvah obecný a speciální teorie relativity vychází z takzvaných Gedanken experimentů. Že jo? Einstein si to prostě představil v hlavě, jo? A z toho vlastně vznikla teorie, kterou vlastně z 90% nebo ze 100% ve své době vlastně ze 100% to byl jenom Gedanken experiment a vlastně proto neexistoval žádný vědecký jako experimentální důkaz, jakože se to naměřilo fakt, jo. A to je právě ta, v tom si myslím, že i přesto, že třeba s některými jako nebo snažíme se teorii relativity obecně nějak třeba rozšířit nebo najít, jako, nebo rozumíš, pracuje se, že ne všemu třeba všichni jako věří, že tak je,
tak tohle byla obrovská genialita, rozumíš, on si všechno v hlavě vlastně vymyslel experimenty, který prostě jenom v hlavě, který nikdy nikdo nesestrojil, jo. No ale pak první experiment, který vlastně přímo potvrdil teorii relativity, byl náš cernský experiment v roce 1970, kdy se myony, částice, které se rozpadají, no, když jsou v klidu, tak poločas rozpaduje 2,2 mikrosekundy, jo, miliontiny sekundy, a když se urychlejí v urychlovači, tak se ten jejich poločas rozpadu prodloužil na 60 mikrosekund. Jo. Takže to skutečně potvrdilo jako dilataci času, že ten čas skutečně běží relativně v závislosti na tom, jak se kdo rychle pohybuje. Jo. Takže to jenže současně, jako já když to studentům vždycky tenhle experiment popisuju, tak on současně jakoby teorii relativity jako prvně experimentálně potvrzuje, ale i současně ji nabourává. Jo. Tam jsou prostě otázky, který jsou z teorie relativity ne tak úplně, jakoby, rozumíš, takže tak, no. Mě připomíná něco jako Zimmermann. No ne, je to, hele, to je skutečně... Zároveň vyvrací to, co tak... No, to je, ale prostě to je otázka skutečně spíš jako vědeckých, rozumíš, jako napsat rovnice a tak. No. Dobře, ještě, další dotaz? No, pardon, kdo máme to... mikrofon? Někdo, kdo se ještě neptal? Je mi slyšet takhle? Paráda. Já bych se rád zeptal, vy jste na to trošičku narážel, když jste ještě mluvil předtím zpátky o entropii, ale trošičku nevím, jakým způsobem používáte termín informace, ten samotný termín. A s tím bych jsem chtěl propojit. Vy jste předtím mluvil o tom, že informace nejde zničit, ale jestli budu brát v potaz to, jak jste říkal, že existuje v podstatě jenom to teď a to v teď je skovaný zároveň to, co bylo a bude, tak co když vezmu nějaký kvantový stav, prostě já jsem tady zapomněl, jak se to přesně nadává, ale takový to, když to může být prostě stejně tak i tak, než se na to podívám, a pak když se na to podívám, tak už to nějak je, a tím pádem to už nějak je, a už to tak i bylo, a už to tak i bude. A tím pádem jsem de facto tu informaci toho stavu zničil, ne? No, hlejte, to je zajímavá otázka, jo. Teorie, to, co jsem říkal o tom, že informace jakoby je nezničitelná, jo, tak je, víte, to jsou úvahy, které se taky jakoby dají těžce jakoby nějak experimentálně dokazovat nebo podobně. Jako dobrý příklad je s tou entropií, když se říká, jo, že entropie neustále roste, to znamená, že každý systém se vyvíjí k chaosu, jako k dekadenci, rozpadá se, jo. Jenže když vezmete živý organismy, jo, když se oplodní vajíčko v té matce a tak z toho vznikne obrovský uspořádaný objekt, to děcko nebo to mládě, rozumíte, jo? A teďka na to se říká, že když jako ten život jakoby jde proti tomu proudu entropie, tak ale je to proto, že vlastně odnímá z toho systému energie a tudíž, že jako celkově ta entropie celého vesmíru stejně roste, jo? To jsou ale takové prostě úvahy samozřejmě, který jako víceméně nejdou nikdy jako dokázat, kdo by kdy jako měřil entropii celého vesmíru, že jo? Aby změřil, že když porodí matka, že se trošku zvýšila celá entropie. No, já se k tomu ještě dostanu. No. Takže to jsou, ale stejně jako kvantová fyzika naráží na pojem vědomí, jo, tak i ta entropie taky naráží na pojem vědomí, prostě, nebo vědomí a život. V okamžiku, kdy se bavíme o živých organismech, jo, tak vlastně jsou tyhle všechny ty úvahy termodynamické jako by nepoužitelné. Jo. Takže to bylo k té otázce, jako jestli jako, co to je vlastně informace, nebo jako to tvrzení, o co se opírá to tvrzení, že informace je nezničitelná. Jo? To jsou, jako, bych řekl, spíš jako filozofické dedukce, ale samozřejmě stavět na tom nějaký experiment by se asi jako nedal. Teďka to zachování informací je třeba obrovský problém. Stephen Hawking, jo, objevil to, ten informační paradox právě na horizontu černých děr, jo, že když vznikne, cokoliv vznikne v tomhle vesmíru, tak je vlastně neustále kvantově provázaný, ale kdyby byla pravda to, že existují černé díry, tak by
na jejich horizontu vlastně mohlo docházet k tomu, že kvantově svázaný pár částic by se vlastně jakoby roztrh, to znamená, že by tam ta kvantová, ta informace by jakoby zanikala, protože ty černé díře, že jo, to, co jakoby pohltí ta černá díra, jak tam navždy zůstane, kdežto ta druhá část té částice, ta provázaná by jako zůstala mimo ten horizont a generovala to Hawkingovo záření a podobně. Takže to jsou samozřejmě tak jako sofistikované otázky, ale to bych tady jako moc se nepouštěl do debat. No. Mimochodem, ta teorie toho horizontu černých děr, ta vlastně se řeší nebo vede k tomu holografickému vesmíru. Že jo? Tam se vlastně nějaký vykládá, že na tom horizontu vlastně existuje holografický obraz celého vesmíru, který je dvojdimenzionální. Jo? A nevím, jestli jsem odpověděl. No, moc ne, ale ne. Možná jenom, když byste víc naznačil to, co myslíte tím informace, jak vy chápete informaci? No, informace z mého pohledu, nebo tak, jak já s tím operuju, je to, že, podívejte, typická prostě úvaha, jo, že ta částice, jo, která třeba takový typický kvantový experiment s tím double slit dvouštěrbinový, že přiletí částice a teďka se jakoby rozdělí, to znamená, že to se dá interpretovat jako, že ta částice buď existuje současně v té i v té trajektorii, anebo že je to prostě nějaká vlna, ten potenciál, potencialita, že jo. No a teďka, vy když ji na tom stínítku změříte, jo, tak znamená to, že ta vlnová funkce skolabovala jako, jo, a přeměnila se v částici, nebo to znamená to, že prostě ta vlnová funkce vydala informaci o existenci té částice tady v tom místě a tady v tom prostoru, ale ta částice dál existuje v té své, jakoby v tom kvantovém stavu. To se dá vidět prostě, když třeba změříte jenom průlet částic nějakým detektorem, která tam nechá nepatrný zlomek energie, jo, takže vy jste zjistil, že v tom čase a v tom okamžiku tam byla ta částice, ale ona dál prostě existuje v té své, jako v té své virtuální realitě, jo, takže ta, s tou informací operuje prostě klasicky, to je prostě informace, která mimo vědomí říká, že tady a teď, tady v tom místě, tady v tom čase prostě došlo k nějaký události, jo, ale to, co já jsem chtěl tím říct, že ve skutečnosti se já domnívám, že ta realita právě vzniká generováním těch informací jenom a že ty částice a objekty ve skutečnosti nejsou nic jiného než jenom informace v té neurální síti, jo, který vytvářejí, který něco pozoruje a vytváří vlastně ten mentální holografický obraz toho, jak to je. Jo. A ten holografický obraz, proto říkám, že Bůh potřeboval znát dvě věci. Jo. Fourierovou transformaci, jako to je to, co dělá s vibrací ten mentální holografický obraz, jo. A fraktální strukturu. No. Fraktální. Dobře, děkuju. No. Já bych také, jak jste říkal, že když někdo spadne ze skály, že se rozplácne. Znám příklad, když 4 horolezci v Kavkaze spadli kilometr, a je 3 placatý, to, co říkáte vy, a jeden se zachránil. A potom říkal, že když padal, přišel k němu pánbu a říká, budeš tě sloužit? A on honem řekl ano a zlomil si jenom nohu. Čili jako já třeba skočím pod kamion a nebudu placatý. No, já jsem... No. Já s váma souhlasím, jako tohle je samozřejmě... neortodoxní interpretace, rozumíte, jako to, ale já souhlasím, samozřejmě, prostě je to míra, jako míra kauzality, jaký to vědomí si v tom daném okamžiku vytváří tu realitu. Když si tu realitu vytváří kauzálně, no tak se takzvaně vyfotí, já to myslí to placatý, jak vy říkáte, tak, ale když se dokáže jakoby na tu kauzální rovinu oprostit, což já tady samozřejmě nechci někomu dokazovat, protože jediné, co jich mohu udělat, že bych šel vyskočit z okna teďka, že jo. Ale zase prostě to se, víte, ono se nemusí to hnát do takového extrému, jo. Tady padla ta otázka s tou obálkou, s modrým pruhem, že jo, prostě to se dá jakoby testovat nebo prověřovat na mnohem jakoby
běžnějších životních situací. Jo. A řekl bych, že prostě, jestliže někdo z vás, jo, by dokázal to skutečně experimentálně prověřit a vyvrátit, jo, to, co tady říkám, tak já bych byl obrovsky vděčný, jo, protože by to zas nás někam posunulo, jo. Ale prostě moje životní zkušenost a to, co pozoruju na tom, že to, jaký myšlenky si připustím, to, co vyslovím, jo, tak je to, co pak zpětně generuje všechno ze všem všude do posledního šroubečku, to, co pozoruju. Jo. Jak se tomu poddám, té realitě vnější? A to, že u tebe vůbec nepochybuju. Že bychom mohli vnímat jako svobodnou volbu. No jasně, no jak ale... Jak se necháš ovlivnit tou... jasně, helejte. No, helejte, to je prostě zase otázka. Já si to vždycky představuji, jako že máte diamant, jo, který má nekonečně mnoho plošek a vy se na ten diamant podíváte z trošku jiného pohledu a vidíte něco úplně jiného. Ta difrakce světla vám prostě každý malý pootočení vám vytvoří úplně jiný vesmír, jo, ale pořád je to ten samý diamant. Jo. Ta otázka toho, té kauzality, to je prostě na jaký úrovni toho tvoření prostě vy se na to díváte, jo, že když je to, co jsem teďka by popisoval, jo, s tím prostě s těma případama, tak to je vlastně, kde pořád připouštím nějakou kauzální rovinu, jo? Ale jedná se vždycky o to, že hele, alchymisti říkají, že jsou tři pilíře, který tvoří tuhle realitu, jo? Jsou to slova, symboly a čísla, jo? Teďka ty slova, ten jejich fundamentální význam je v tom, že slova tvoří realitu přesně tak, že vlastně my ty slova používáme k programování reality. Když se narodí malý děcko, tak od něj ty rodiče od rána do večera do něj musí hustit prostě stůl, pes, kočka, strom, fouká, nefouká, zima, musíš se oblíknout a podobně. Vlastně ty první okamžiky, ty měsíce nebo cokoliv, tak vlastně ty rodiče musí to děcko naprogramovat do této reality. A k tomu můžou používat víceméně jenom slova, jo? Prostě tohle je kočka, jo? Tohle je prasátko a podobně. Rozumíte, ty slova jsou obrovsky důležitý, protože ty přenášejí vlastně ten vjem té reality z individua na individuum. Já jsem se kolikrát prostě to říkám taky, jak poznáte, co vás přesvědčí o tom, že existujete, že jo? Přesvědčit vás o tom, že existujete, že skutečně jste, vás vlastně může přesvědčit jenom někdo druhý, který řekne ahoj Honzo, jo? Protože mě potvrdí, že vnímá tu samou realitu jako já, vnímá mě a takový, takže to je vlastně, ty slova jsou obrovsky důležitý pro to jakoby vytvoření toho myšlenkového konstruktu, jo? No a jenže vy jste se ptal, že jo, na co jste se to ptal? A teď jsem se trochu ztratil, no, v tom, že... Jo, jasně, že v té kauzální rovině, že to, co jsem předtím mluvil, je takové... Jo, to jsem chtěl říct, že je obrovsky těžký popisovat kauzálním jazykem. Jazyk je prostě striktně kauzální. Něco, co kauzální není, jo. Prostě my nemáme jinou možnost, než v systému, který jsme si vytvořili, přenášet informace o tom systému, že ale něco je mimo ten systém. Chápete, jo? To znamená, prostředkama systému chcem popsat něco, co je mimo systém, jo? A to je prostě, k tomu dospěla matematika, že jo? Gödel vymyslel v roce 1938 ten teorem o neúplnosti formálních systémů a podobně, jo? To je prostě problém toho, že ten jazyk, který já používám, sám o sobě už je kauzální a chce popsat něco, co kauzální není, což je téměř jako nemožný úkol, jo? Jo, proto se dá, jako souhlasím s tím, že v lecčem, co jako povídám, se může zdát, že jakoby logický rozpor, ale není.
Děkuju. Přátelé, my jsme si dali takový deadline 10. hodinu. Věděli jsme, že vás odsaď nebude moc dostat a přijde mně to, že jsme na začátku, takže si potom uděláme přestávku a budeme pokračovat. Dobře, máme ještě 15 minut. Kdo máte nějaký opravdu zásadní dotaz? Hlašte se. Tak pojď. Máme někde mikrofon? To je taková moje hypotéza. Z toho, co jste tady říkali, tak mě napadlo, že s tím pojmem času, když budu stát na té planetě, nebudu se hýbat a ta planeta se mnou bude otáčet. A já budu dostatečně senzitivní a vnímavá, tak budu vnímat, že se mnou něco děje, když nebudu vědět, co to je, ale budu vnímat čas. Protože se to se mnou bude otáčet a já budu někde z minulosti do budoucnosti. Ale vlastně budu stát na té planetě pořád. A když se rozeběhnu, tak ten čas budu zase ještě vnímat jinak. To je můj senzitivní, protože já jsem senzitivní člověk, velmi senzitivní a vnímám to takhle, ten čas. Ale rozhodně jako čas je obrovsky relativní veličina, jako když vezmu klasicky jako teorie relativity a podobně, tak prostě čas je prostě veličina, která prostě závisí jenom na vašem pohybovém stavu vůči něčemu jinému, relativní. Vždycky je to prostě relativně k čemusi jinému. Takže čas je samozřejmě jako subjektivní. A když budu malovat a budu se soustředit na, na tu tvorbu, tak se úplně jakoby piju do toho papíru prostě a v tu chvíli přestanu vnímat čas. Ale ta tvorba je taková jakoby lehká. A jakmile prostě už jsem odstoupím, tak už do toho nesmím sáhnout. Protože bych to pokazila. Tomu rozumím, je to zvláštní, to je jasný. No. Ale opravdu, jasný, no. Tam něco cítím taky trošku ještě jinak. A pak ještě poslední věc nebudu, a teď je to taková úplně laická, jo, budete se tomu možná smát, ale jako ta, já to už řekla manželovi moc krát a vždycky se tomu zasměju. Když jdu vyhodit odpad, já dneska přijdím odpad, že? A já to dávám do dvou košů. Jednou mám plast a v druhém takový ten, co jde do popelnice, prostě jako směsný odpad. A já to tam mám, někdy to je prostě slepený k sobě, prostě a já to takhle prostě chci odhodit jedno tam, teď ono se mi to slepí. A já si v tu chvíli, jakoby ve zlomku sekundy si říknu, jakože tam to nechci. A ono vám to udělá. A vlítne to do toho koše vedle. A takhle. Ne, že by to padalo zemskou tíží. Prostě já chci potvrdit to, co jste říkal. Jako jenom, no, rozumím, že jasně. To fakt existuje a že to pozoruju další dobu. Jasně, hezky si to tvoříte, rozumím. No. Tamhle ještě tamhle dotaz. Děkuju, já jsem trošku odprostím o té kauzality. Vy jste mluvil o LSD jako droze a že ten vlastně genius vlastně nalezl nějakou, nebo podpořil tu svoji realitu, když byl vlastně pod nějakým vlivem. A kdybychom se teď odprostili od té jako morální a nějakých morálních zásad, protože ty nás taky trochu asi v jistý míře jako lidstvo omezují, tak myslíte si, že drogy nebo nějaké tyhle ty látky můžou rozšířit naše vědomí, nebo no. Já vám rozumím, tak abych to uvedl na pravou míru, jo. Já jsem rozhodně jako nechtěl říct, že John Bell bral LSD, já jsem to byla jenom spíš taková moje poznámka vtipná, bych řekl asi, ale aby mě někdo neobvinil, hele, fakt ne, myslím si, že nebral žádný, jako. Já jenom vím. Ale já to nemyslím teď, že bych nějak jakože hanila toho vědátora, to vůbec ne, ale jestli teda nás jako, jestli nám třeba, nechci říct, jak na něm podporovat nějaké jako braní nějakých návykových látek, ale jestli dokážou třeba tu mysl jako nějak osvobodit od těch vlastně třeba. Já vám rozumím. Takže tam to si teda rozumíme. Ten John Bell byl z té komunity nebo z toho hnutí hippies, jo, takže tam se prostě v 70. letech a tak myslím, že to LSD samozřejmě jako bylo jako používaný hodně a říká se ostatně, že spousta třeba
hudebních skupin, tak ty nejlepší hity a tak vznikly prostě pomocí a tak dál. A jestli se ptáte, jako jestli, tak já jsem zásadně proti, jakože to... Takhle samozřejmě, jako psychedelitické látky samozřejmě svým jako nějakým způsobem vědomí otvírají, jo. To se ví, znáte určitě pana Stanislava Grofa, který s tím jako LSD hodně pracoval a pak vymyslel to, pak nějaký době, už si přesně nepamatuju, kdy vlastně LSD se zjistilo, že má takový účinky, že bylo by dobrý ho zakázat, že jo, tak se zakázalo. A Standa Grof vymyslel vlastně to holotropní dechání, zjistil, že podobné stavy, téměř identický, se dají navodit jenom dýchací jakoby procedurou, hyperventilací. Jo. A já jsem nedávno objevil Wim Hof, a znáte Wim Hof? Jo? No, a to jeho dechání je v podstatě, on má metodu, kde se prostě asi 30 nebo 40krát jako hyperventiluje a pak se vypustí vzduch v plic a drží se zadržený jako vzduch. Jak to, a teďka se pokoušíte co nejdýl jako držet, nedejchat prostě bez vzduchu v plicích a to, ten cyklus se dá opakovat několikrát. Já to dělám každý den ráno asi 7krát a při pátým, šestým pokusu a tak se navozují prostě stavy úžasný bez toho. Tam se vlastně dostanete do... jako to je obrovská meditace, jako relaxovaného stavu a teďka vy nedejcháte, v tom okamžiku prostě to nedejchání je důležitý, tam se jakoby dostáváte i za to myšlení, že jo, se nedejchá, tak prostě všechno jakoby ustane v tom těle, jo, a ty stavy jsou prostě jaký krásný, jo, jako já neznám ty látky nebo tak, ale to dejchání je opravdu obrovsky zajímavý, to doporučuji. Wim Hofová metoda, no. A samozřejmě otužování, úžasný. A to už říkal i Ramdas, když zkoumal LSD, že došel vlastně k závěru, že do stejných stavů se dá dostat meditací. No, jasně, no. Přesně, no, dejchacíma metoda, tamhle je otázka. Prosím, mikrofon tamhle vzadu za sloupem. Tak já bych měl jednu rychlou otázku přímo k té Wim Hofové metodě. Já teda vím, že to holotropní dýchání se většinou jako doporučuje, jo, pod jako vedením nějakého zkušeného prostě. Jo, zatímco ta Wim Hofová metoda se tím jako způsobem provádění jako tomu holotropnímu dýchání velice přibližuje. Tak mě zajímá, jestli tam je nějaký podstatnější rozdíl, jo, proč ta Wim Hofová metoda je, nebo dejme tomu, by měla být takzvaně hodně bezpečná, protože dneska se dají najít jako dokonce na mobilních telefonů spoustu aplikací, které vás automaticky provádějí, počítají, prostě doprovázejí celým tím procesem. Jo, když tam je tak velká podobnost Wim Hof versus holotropní dýchání, proč vlastně ta metoda by měla být, jo, pod dohledem a druhá víceméně se prezentuje jako zcela bezpečná? Jestli máte na to nějaký názor? No jasně, že ta Wim Hofová, já jsem říkal podobnost, jo, a podobnost jsem tím myslel to, že když to děláte jakoby pravidelně, ale třeba jenom ty cykly, jako já třeba je dělám 7krát a nevím, jestli to někdo by chtěl jako dělat díl, jo, tak jsou to, tak je to obrovsky jako bezpečný, tam jenom se přibližuje k takovým těm stavům, prostě vy se, jako bych řekl, dostáváte se do stavu jakoby, jakoby pozitivní opilosti, jo? Opilosti, jako myslím, ten pozitivní aspekt opilosti, jo? Že opilost má i negativní, že, aspekty. Ale a jde o to vlastně, že se tím jakoby mění chemie krve, takhle je to prezentovaný, že tím, že vy se nadejcháte hodně, jako uděláte tu hyperventilaci, tak překysličíte krev a pak, když nedejcháte, tak z toho vyndáte ten kyslík a CO2, já nevím, co všechno. Takže vlastně se změní chemie té krve a mně se zdá, že mě to jako zdravotně dělá dobře, jo, ale že by to bylo jako nebezpečný, jakoby holotropní dechání je, to skutečně se musí dělat jenom pod jakoby dozorem, protože tam se dostává do jako stavu
mimo vědomí, který prostě lidi se tam dostávají zpátky jako do okamžiku porodu a podobně. A já vím, že se tam třeba jako je několik lidí, aby drželi toho pacienta, který se zmítá v porodních jako bolestech a podobně. Jo. Kdežto tady jediný, co se vám může zdát, že na chvíli ztratíte vědomí, což se mi stává pravidelně. Jo. Že když to, já jsem tak jako v tom, s tím sportem, tak se snažím vždycky jako překonat rekord z minulého dne, že jo, tak už se mi jako mockrát stalo, že najednou zjistím, že ležím na zemi a teďka dejchám, nebo ještě nedejchám, nebo jak je to, jo. Ale to jsou opravdu jenom, jako, teď jsem se naučil, že je nesmysl to jako táhat do nějakých, jako překonávat ty laťky denodenně, tak to spíš pozoruju, kdy to tělo už si řekne opravdu, jako, že už se potřebuje nadechnout, no tak po těch 5-6 minutách to přeháním. Jako to. Říkal jsi 7. Ne, 3,5 minuty, takhle no, 3,5 minuty bez dechání je v pohodě, no. Wim Hof. V dvojité V. Wim Hof. A ta aplikace právě je, a s tou aplikací se to jako dobře dělá, a když to opravdu jako nepřeháníte, tak je to pro zdraví, si myslím, že je to obrovský prospěšný. Za prvý vám to jako plíce dobře jakoby pročistí, jo? A za druhý ta krev se prostě nějakým způsobem vyčistí, nádherný pocit potom, a zabere to půl hodiny denně, no. Já jsem ještě ten druhý dotaz ohledně toho vnímání času dětí a potom je dospělé. Jak na to máte názor? Jsme se k tomu nějak nedostali předtím. No, jedna věc je prostě subjektivní vnímání času se samozřejmě obrovsky liší, jakoby subjektivně, jo. Ale to, co já jsem mluvil jako o pojmu času, tak je, že i ta fyzika sama prostě jasně demonstruje, že vnímání času jinak než subjektivní být nemůže. Jo? A to, jakým způsobem vlastně vnímají čas děti a dospělí, jo? Tak si myslím, že je není nutně jakoby nevratný proces. To, že se dospělý člověk může tak trochu jako vrátit do dětství i ve smyslu vnímání času, jako to jsou právě otázky jakoby meditace nebo nějakého způsobu myšlení, jo? Tak co já se domnívám, že to, co jsem tady říkal o tom, jakým způsobem se ta realita vlastně generuje, jo, tak je obrovsky důležitý, jakým jako kontrola podle mě myšlení a mluvení. Jo. Prostě myšlenka je úplný základ toho, co se tvoří, jo, ale když se vysloví, jo, tak je prostě už mnohem hmotnější než samotná ta myšlenka. Jo. Takže to jsou prostě praktiky takové, kdy se dají vlastně kontrolovat, dá se kontrolovat i ten způsob toho, jakým se ta realita tvoří, a tudíž si nemyslím, že nutně musí dospělej nebo starý člověk vnímat čas jinak než děcko, jo? Ale obecně to tak samozřejmě je, jako v průměru, jo? Ale není to tak, jako myslím si, že není to jako fatální, že tomu nelze uniknout. Jo? Takhle jsem to myslel. Přátelé. No jasně, to je taky tak nějak jako jo. Přirozeně, že jo? Jasně, no. Přátelé, myslím, že jdeme do finále. Tohle bych bral jako pěknou závěrečnou odpověď. A já vám moc děkuju, že jste přišli, že vás to zajímá. Napadá mě jedna otázka, která přišla ještě z mailu. Jaký máš pocit, respektive jak často se setkáváš s lidma, který tvrdí, že vykládáš blbosti, a jestli se to mění? No jasně, no, ta otázka byla myšlená tím, že, jak já jsem ji taky čet, jo, jestli se ty poměry těch lidí, co jsou, jestli se nějak mění, že jo, jako já se domnívám, že jako takhle. Já vím, že jsou lidi, kteří s tím, co říkám, nesouhlasí, jo, a vím, že by to jako mohlo vypadat jako, že se člověk nechá jednostranně ovlivňovat, když
ty, co se mnou nesouhlasí, jakoby ignoruju, jo? Ale snažím se, takhle bych řekl, snažím se aktivně nevyhledávat prostě ty, co se mnou nesouhlasí, ale není to o tom, že bych se bál jako konfrontovat svoje názory, jo? Ale vím, že je prostě taková doba, kde se spousta lidí domnívá, že prostě existuje prostě pravda jedna, jo? A že ty, co ne, jako nesledujou nebo nenásledujou tuhle tu jednu jedinou pravdu, tak prostě s tím je třeba zatočit a podobně. Jo? No, jasně, no, jasně, no. Takže se, jako to, co já se domnívám, je, že jako ten pokrok, když už se bavíme o něčem, že by mělo být nějak, jako že se lidi dost, jako někam posunují, tak ten posun já vidím právě v tom, že se uvědomí, že pravda je prostě obrovský, jako bych řekl, obrovský, jak to říct, abych zase nevzbudil další vlny těch ostatních, jo? Ale prostě pravda je koncept, který je prostě brát s jistým nadhledem. Jo? A, ne, a já jsem vědec samozřejmě, že se to zase samozřejmě vrátí, že jako zpochybňovat pravdy, ale ta, jako ta pravda skutečně je něco spíš jako to pojítko, co nám umožňuje jako tvořit něco společně. A, ale jako absolutní pravdy a tak jsou vždycky jako problematická věc, která vyvolává vždycky jako spíš spory, že jo, nebo konflikty a to. Tak, a myslím si, jako, že jako ty války za kdo má pravdu a takový, takže je prostě obrovská, obrovská iluze, že jo, a generuje to prostě jakoby negativní to. Ale samozřejmě uznávám jako třeba matematický pravdy a podobně, i ty fyzikální prostě, jde jenom si uvědomit jako tu podstatu, co to vlastně ta pravda znamená, že jo? Je to teda něco tam venku objektivního, a co se nedá změnit, nebo je to něco, co se jako vytváří kolektivně a tak, takže z tohohle hlediska se nechci pouštět prostě sám do nějakých válek za mou pravdu, jo? Moje pravda je stejně relativní jako kohokoliv jiného. A to myslím, že jsou dobrý slova na závěr. Ano, mně se líbí to, co jsi říkal, že všechno je pravda a nic není pravda. Tím to vystihuje všechno. Děkuji Janu Rakovi za to, že tady s náma sdílel. Děkuju vám moc. Děkuju vám, že jste se ptali a že jste poslouchali. Mám pro vás, říkal jsem, dvě informace, které jsem nezapomněl, ještě k tomu jedna přibyla a vezmu to od zadu dopředu, respektive kvantově od předu dozadu, je to jedno. Teď a tady, 2. listopadu, budeme si povídat o čase s Honzou Rakem a s Pierrem Lachaisem, což si myslím, že je velká a velmi zajímavá kombinace. Když jdu zpátky dopředu, tak 10.10. budeme tady v těchto místech slavit 10 let Diány od 10 do 10. Kdo jste si vzali takový letáček u vchodu, tak na tom to máte napsáno. Bude tady spousta zajímavých hostů, kromě Honzy Raka a Pierra Lachaise, ještě doktor Jan Vojáček, Ondra Smejkal zahraje, Letající koberec, promítneme si film Viliama Poltykoviče a další hosté Simona Babčáková. Takže to bude, a budeme se zabývat to téma, hlavní je vlastně změna paradigmatu. Léčení, spiritualita, umění a další oblasti. No a když se dostanu úplně nejblíž, tak my pozítří začínáme hudební dovolené. Máme 3 a na všech ještě je pár míst. Je to možnost, jak si
rozšířit vědomí úplně bezpečně, jak se dostat do meditace a jak tu kvantovou fyziku chápat, prožívat. Takže tady máte nástroje, kdo ještě nespěcháte, můžete si je vyzkoušet. A na webu jsou informace, kdyby vás to zajímalo, jak se dostávat hlouběji a blíže k sobě. Já vám moc děkuju, jsem rád, že jste tady a těším se zase příště. A děkuji Honzovi ještě jednou moc. Děkuji.